Krásný dobrý podvečer, zdravíme vás, tentokrát z malého planetária, na hvězdárně a planetáru Brno. Dobrý podvečer. Pěkný podvečer, vítám vás u našeho mimořádného vysílání mimořádných sedmikrásek s mimořádným hostem k mimořádné události. Tomáš Přibyl. Z Technického muzea Brně. Krásný mimořádný večer. A my bychom mohli udělat teď prostřih na NASA, protože ty taky vysílají sedmikrásky, jenomže bychom to mohli ukázat našim divákům, aby viděli, co se odehrává. Asi mají podobné pozadí jako my. Taky modré, že jo? Taky modré. Já jsem si taky vzal modré, abychom byli podobní jako my. Pojďme si říct, co to vlastně sledujeme. Nebo co budeme sledovat. A co budeme sledovat? Tak jako vždycky, když máme nějaké živé vysílání, tak musíme na začátek říct, že nevíme, co vlastně uvidíme. Že? Ono se to bude vyvíjet a může to být taky překvapení. Může to být překvapení příjemné i nepříjemné. Nicméně, pokud to půjde tak, jak jsme si my a NASA naplánovali, tak bychom dnes měli vidět živé přistání kosmické lodi Orion, která se vrací po misi Artemis 1. Pojďme si říct pro ty, kteří třeba to úplně zase tak nesledovali, čím ta mise Artemis 1 je vlastně důležitá. Je to vlastně naprosto výjimečný let, je to návrat člověka ke kosmickému průzkumu, že posledních desítky let jsme se v podstatě v úvozovkách plazili na oběžné dráze kolem Země, letali jsme na kosmické stanice, kablovou teleskopu z raketoplány, Čína začala budovat svoji kosmickou stanici a tak dál, ale vezměte si, je to, přátelé, 50 let, nevím, kolik vám je roků, ale před 50 lety se lidé naposledy prošli po měsíci. Bylo to v prosinci roku 1972. Od roku 72, je to přesně 50 let, se lidé nevydali za nízkou oběžnou dráhu Země. Ano, v lodi Orion při misi Artemis se také nevydali, ale je to pilotovaná loď, která je navržená k tomu, aby astronauty létala k měsíci a na měsíc. No a přitom, pokud dobře dopadne ten dnešní zkušební let, který dneska vlastně se uzavírá, pak do lodi Orion s pořadovým číslem 2 při misi Artemis 2 usednou astronauti a vydají se k měsíci. Takže je to vlastně začátek. Ale ještě nepřistanou. Na měsíci nepřistanou, tentokrát vyzkouší loď. Vemte si, dneska je to zátěžový test lodi. Bez astronautů, co to vydrží? Příště vyzkoušíme astronauty, co to vydrží a jakým způsobem se loď bude dát ovládat. A do třetice všeho dobrého, při misi Artemis 3 se člověk znovu projde po měsíci. Faktem je, že já jsem teda zažil přistání člověka na měsíci v roce 1972. To mě byl rok a tři měsíce. Moc si z toho teda nepamatuju. Musím přiznat. Na druhou stranu faktem je, že od té doby jsme se skutečně moc daleko nedostali, protože my to vždycky říkáme v létě, jak máme ten výstavu těch nafukovacích modelů. Když tam máme tu 10-metrovou zemi, tak vlastně lidé se pohybují díky ISS tak jako půl metru metr nad tím naším modelem, že? A to je nejdál, kam se do vesmíru za posledních 50 let člověk podíval, nebo ještě možná o trošku dál, když se letěl na ty servisní zásahy k Hubble, ne? Ten Hubble letěl ještě asi o 200 km výš, nevím co takového, že jo? Takže to je skutečně zajímavá událost a ono se to nezadržitelně blíží, protože vlastně za hodinu už půjde do tuhého, že jo? Tak možná bys nám měl teďka říct, jako, co se bude dít, až půjde do tuhého, protože pak už na to nebude čas. Takže já poprosím o přepnutí na prezentaci, kterou mám na notebooku nachystanou. Takže, přátelé, co nás čeká, co tam vidíme teďka, nemine v příští hodině? Teď poznávám se díváme země kouly. Tak, výborně, tam bydlíme. Mě to zase naučil, ano? Ano, za tři roky sedmikrásek. My ti o to budeme skákat. Teda, to je v pořádku, o toho tady jste. Takže vidíme kosmickou loď Orion, vlastně její zadní část, servisní modul, dominuje motor hlavní kosmické lodi Orion, panely slunečních baterií, mimochodem jenom perlička, když se na to dívám a napadá mě to, ten motor, na který se díváme, není žádný nováček ve vesmíru. Tohle je repasovaný motor z programu kosmických raketoplánů. Nebyl hlavní motor na raketoplánech, ale jeden z těch pomocných velkých motorů, který naváděl raketoplán na oběžnou dráhu nebo je brzdil před přistáním. Takzvaný Orbital Maneuvering System, součást tohoto systému, na raketoplánu byly vždycky dva. A tady ten motor veliký, na který se díváme, tak letí na svoji jubilejní 20. misi. Ovšem je to mise bez návratu, je to mise sebevražedná, protože, a teď se dostáváme k misi Orion, v 18.00 plus minus maličký autobus dojde k odhození servisního modulu, který vidíte na tom obrázku uprostřed dole, jakoby, je to ilustrace samozřejmě. Tam na tom servisním modulu s těma panelama, tak tam je ten motor. Tam je ten motor, ano.
přesně. Servisní modul, to je vlastně takový kosmický tahač. Tahač, který má za úkol jednak dopravit loď Orion, kabinu Orion, vidíme ji vlevo nahoře v měsíci, zajišťovat jí tepelnou regulaci, motorické manévry, dodávat jí energii, má na své palbě akumulátory, zajišťuje tepelnou regulaci, to už jsem říkal, ale astronautům, až tam jednou budou, bude zajišťovat vodu, vzduch, veškeré prostě pomocné systémy. Bez servisního modulu, znovu, to je tam ta věc s těmi slunečními kříže, to X-ko, ten X-Fighter ze Hvězdných válek, aha, tak bez něho by loď Orion v podstatě byla mrtvou lodí. A pro nás je zajímavé, že ten servisní modul je vyráběný v Evropě, čili je to vlastně evropské dílo. Kromě několika drobných amerických součástek je to evropské dílo, což je něco úžasného. V jaké výšce se odehraje tady to rozdělení? Protože tam už vidíme, samozřejmě to je naklíčováno všechno, že jo, ale vypadá to, že už jsme relativně blízko planetě Zemi. Budeme relativně blízko, přesnou výšku nevím, řekl bych několik tisíc kilometrů. Je to v 18 hodin, čili za pár minut, teď nevím, nemáme tady nějaké hodiny. Nebo hlídáme to, hlídáme, výborně. Za 23 minut. Takže 23 minut, vlastně kosmická loď Orion zahodí servisní moduly už jako nepotřebný. Servisní modul bude navedený k zániku hustých vrstv atmosféry, v podstatě tahle katedrála techniky zhoří a loď Orion má za úkol přežít. Je to nezbytné tak rozdělit? Je to nejlepší možné řešení. Kdyby jsme se vraceli s celou sestavou, tak by to bylo nesmírně náročné, obtížné. Je prostě jednodušší pro každou misi zahodit ten servisní modul a udělat nový. Můžu se jenom zeptat, jaká je podobnost s, jakoby technická s misí Apollo? Jako, jestli to bylo jako podobné to, co známe všichni z vyprávění z televizních dokumentů a tak. Máme, jestli to pamatujeme. A někteří pamětníci teda, pardon. Je to na jednu stranu hodně podobné, na druhou stranu je to úplně jiné. Vzpomeňte si třeba na Apollo, záleží na úhlu pohledu, prosím. Kabina u Apolla taky přistávala a servisní modul zanikal, že? Ale Apollo nemělo sluneční baterie. Protože Apollo využívalo kyslík. Michale, můžeš tam možná dát teď na chvilku přenos NASA, protože to je právě živý přenos, asi nějaká kamera přímo na té sondě. To jsou sedmi krásky v NASA, to už jsou nějaké konkurence. Tak pojde a pak to tam nechá. Čili třeba Apollo nemělo sluneční baterie. Apollo jelo na kyslíkovodíkové palivové články, což ale znamenalo, že let té kosmické lodi Apollo byl omezený nějakými 13, možná 15 dny. Orion teoreticky může fungovat přes 200 dní v nějakém omezeném režimu, připojený ke stanici a podobně, což Apollo v té době u měsíce nemohlo. Takže těch rozdílů tam najdeme celou řadu. Já jsem se spíš ptal na to, protože vlastně, když mi to Jirka Dušek včera popisoval trošku, tak jsem pochopil, že by to, že vlastně ta podoba toho letu, jakože je vlastně hodně podobná, že to odstartovalo, obkroužilo to zeměkouli, pak to obkroužilo zase měsíc a že se oddělí vlastně potom modul, ten přistane na měsíci, ta kosmická loď potom z měsíce se vrátí k tomu servisnímu modulu, spojí se a odletí. Stejně jako to bylo Apollo. Je to víceméně tak, protože ruku na srdce zcela upřímně, tady asi nic moc nového vymyslet nejde. Jo, nějaké jiné pišpuntálie. Takže důchodci v NASA si říkají, už jsme dělali před 50 lety, zívají. Ano i ne, ono těch důchodců už zase tolik není. Ono to vypadá strašně jednoduše. Ano, to je námitka, jedna z častých, na měsíci už jsme byli. Orion je dimenzovaný úplně jinak. V programu Orion nepůjde jenom o to přistání na měsíci. Vyrobí se tam i stanice Gateway, která bude u měsíce. Loď Orion je dimenzovaná tak, aby mohla jednou svést člověka i k Marsu a podobně. Čili ten program má mnohem větší přesah než to Apollo, které přece jenom mělo ten hlavní cíl, byť se tam uvažovalo taky o tom, že by mohlo pokračovat, ale ten hlavní cíl bylo porazit Sovětský svaz v dobách studené války. Tady vidíme Orion v plné parádě. Tak, ano, teď ale vidíme, to je animace. Ale takhle v tuhle chvíli loď Orion vypadá. A můžeme si popsat, ona je trošičku, myslím si, graficky v nepoměru, ale to nevadí. Servisní modul vlevo, vlastně válcovitá sekce, průměr 4 metry, délka 4 metry, onen hlavní motor, o kterém jsme mluvili, pak je tam přechodová sekce, vlastně jakési propojení s lodí Orion a Orion je úplně napravo, ten stříbrný kužel, v něm... Takže ten prstenec, jak by ještě bílý, tak to je ta přechodová... Tak. To je vlastně takový mezistupeň. Tak pokračujeme dál, protože pak už to bude rychle. No, tak to bude rychle, takže v 18 hodin dojde k rozdělení, tak... Potom asi 20 minut poletíme volným pádem vstříc planetě Zemi.
A v 18 hodin 20 minut, zase plus minus pár minutek nebo sekund, to ještě uvidíme, jak nám to vyjde, dojde k prvnímu kontaktu kosmické lodi Orion s atmosférou. To bude ve výšce, tady už to vím, 123 kilometrů. Během 2 minut se Orion, jak tady vidíme zase na té ilustraci, jednak rozžhaví, bude muset čelit teplotě asi 2600 až 2800 stupňů Celsia, což je neskutečná výheň. Jenom pro zajímavost, když raketoplány přistávaly, tak raketoplány, jejich tepelný štít byl na nejexponovanějších místech rozžhavený na 1350 stupňů Celsia. To je dvojnásobek. To je dvojnásobek. Z čeho to je teda ten tepelný štít? Jakýsi avokát materiál speciální tlustý 2,5 až 7,5 cm a na něm je ablativní štít. Na něm je ablativní štít, což znamená, že ten štít se odpařuje. A tím vlastně, jak se odpařuje, tak odvádí to teplo pryč. Jo? Takže vlastně vytváří takovou tenkou vrstečku filmu, která se odpaří a jde kolem té lodi pryč. Čili ta loď sama o sobě je schopná odolávat těm vysokým teplotám. No a teď pozor, nastane zajímavý okamžik. Během 2 minut se vnoříme do těch 62 kilometrů, a zase, podobně jak když hážeme třeba žabku na rybníku, tak se kabina Orion vynoří do výšky 90 km. Takový kosmický výtah. Ano, krásně to tady kolegové ukazují. Jde o to, že za prvé máte možnost tímhletím manévrem rozložit to přistání do 2 fází. Vlastně se zhoupnete a pak teprve půjdete na to finální verzi pro tu atmosféru, díky čemuž máte tu 2. fázi méně náročnou a můžete trefit přistávací oblast s velmi vysokou přesností, což je potřeba. A druhý důvod je ten, že rozložíte přetížení při přistání od Země. Tady vidíme ten průlet Orionu, vlevo to zhoupnutí dolů, vyletění nahoru, zhoupnutí zase druhé a průlet atmosférou. Když to vidím, tak že u Apolla musela být ta návratová kabina přesně nasměrována pod nějakým úhlem a když jako tam byla odchylka 0,5 stupně nebo kolik, tak už to bylo velmi špatný, že? Tak to buď by se odrazili vlastně od atmosféry pryč, nebo naopak skořeli. Tady je to něco podobného a to je první otázka. A druhá otázka, ten modul potom může nějakým způsobem jako manévrovat ještě při tom druhém jakoby zhoupnutí? Ano, je to tak. Za prvé, to navedení do atmosféry na dřáku musí být velmi, velmi přesné. Jenom díky tomu přesnému navedení je vlastně tenhle ten žabí skok v úvozovkách umožněný, protože samozřejmě to vyžaduje přesné řízení té kabiny. A jinak to řízení kabiny se děje takovým zajímavým způsobem. Ona je sice, nebo bývá symetrická, nevím v případě Orion, to bych teďka lhal, ale ten štít bývá symetrický, ale její těžiště je trošičku mimo střed. Takže ona vlastně, když prolétá tu atmosféru, tak díky tomu posunutí těžiště uhýbá na jednu stranu. A podle toho, jak ji pak otočí malé trysky, tak ona vlastně uhýbá tam, kam je zrovna potřeba. Takže natáčíte ji tak, aby uhýbala, aby klouzala během toho průletu atmosféru tím žádaným směrem. Tady se díváme na zajímavou tabulku. Ty lidi jsou strašně chytří. No. Technici, to je strašný. Dobře, povídej na to. To je podobně jak lyžař třeba, že? Když jede. Tak, no, tady se... tak hlavně těch lidí zase je mrak, ne? Já, kolik vlastně tenkrát pracovalo, jsi říkal někde... Na Apollo 100 000 lidí. Na Apollo bylo 100 000 lidí. Na Apollo se uvádělo, že přímo bylo zapojeno asi 400 000 lidí dokonce. No. Samozřejmě je otázka, kolik bylo opravdu zapojeno a tak dál. Kdo byl subdodavatel, kdo byl přímo zaměstnanec a tak. Tady teď z hlavy nevím, ale mám pocit, že někde jsem četl, že se u Artemis uvádělo, že je to asi 40 000 lidí zapojených přímo a 10x tolik nepřímo. To znamená, že to nemá jako přijít plný úvazek. Ale mimochodem, teda teď tady všechno to počítání, tak to celkem správně, když jsme se o tom včera s Jirkou bavili, tak říkal, že ty, jako to, oni to museli spočítat jako před těma 50 nebo vlastně ještě více roty, jako z hlavy ručně. No, logaritmickým pravítkem maximálně. Přátelé, kdo by dneska z nás dokázal vzít do ruky logaritmický pravítko? Tak vzít do ruky, jo, akorát. Jo. Já ale to jsou ti chytří lidi. Dobře, teď se díváme na tabulku, nesleduju čas, nemám před sebou hodinky, takže máme 3/4, aby jsme tak nepovídat do půlnoci, ono mezi tím nepřistálo. Díváme se na zajímavou tabulku, jaké bylo přetížení v jednotlivých kabinách Apollo, maximální přetížení při přistání, při návratu na Zemi. Apollo 7 to je jednoduchý, to se vracelo jenom z nízké oběžné dráhy Země, takže žádný přílet od měsíce, to též Apollo 9. Ale pak se podívejte, že tam opravdu bylo přetížení kolem 7 G.
je to až žádná sranda už jako. Což ono po těch dvou týdnech ve stavu bez tíže, to není úplně málo. Orion má právě díky těm dvěma špičkám rozložené to přetížení do 2x pod 4G, což je příjemnější. A zase vemte si, když by ti nešťastníci, astronauti samozřejmě, měli pracovat třeba 2-3 měsíce na stanici Gateway někde na lunární oběžné dráze a pak se měli vracet a měli to přetížení 7G, tak by to nebylo příjemné. Čili Orion je z hlediska přistání mnohem přátelštější, jak by se dneska řeklo, user-friendly. Následovat bude, jak jsme si řekli, ten druhý vstup do atmosféry, no a poté, co Orion proletí atmosférou podruhé a vlastně ta teplota klesne, ta rychlost spadne na jakousi podzvukovou rychlost, tak dojde k odhození horního krytu padáku. Teď pozor, já jsem našel jenom fotku starou z původního návrhu Orionu, dnes tam ty padáky budou 3. No. Dotaz? Ne, já jsem myslel, že se zval Michalovi. A jo, jako. pardon, já jsem myslel, že se chytáš za hlavu. Jsme zapomněli, jsme tady 3 a ještě jednoho máme za kamerou. Ano, Michal Okleštěk, díky tomu to vlastně všechno funguje. A nebo ne, tak půjde. Ale teď to zrovna funguje, takže a nebudeme provokovat, že, aby to fungovalo i nadále. Tak, teď se díváme na kresbu kosmické lodi Orion, jak odhazuje ten překryt padáků. Tohle to je původní návrh někdy z roku 2007-2008, nenašel jsem novější, který by byl tak hezky ilustrativní. Ty padáčky tam budou 3. Jsou to 3 malé výtažné padáčky, které mají za cíl zbrzdit ten kryt. Víte, kdyby se jenom odhodil, tak by hrozilo riziko, že vlastně se bude motat vedle té kosmické lodi a ťuknou se, a to by asi nebylo žádoucí. Apollo mělo taky 3, ne? Pozor, Apollo tady tyhle ty vůbec nemělo. Ne. Apollo to bylo trošičku jinak. To si, no, nemám tady tu kresbu, ale bylo to podobné. Potom dojde, a teď prosím, to začne být zajímavé, dojde k celé úžasné choreografii, v níž bude hrát na všechny ty nástroje svoji roli postupně 11 padáků. Jo, že to není takový, jako když vidíme, že ta loď se báječně snáší na padácích a všichni tleskají bravo. A teď zase všechno musí fungovat samozřejmě správně. Takže tady se díváme na rozložení těch padáků. Nahoře jsou ty 3 padáčky, které mají za cíl odtrhnout vlastně ten kryt celého padákového systému. Pak budou následovat 2 stabilizační padáky, které mají za cíl snížit tu rychlost, stabilizovat tu rychlost pádu a zároveň stabilizovat kosmickou loď, aby letěla jak má. Pak budou ty 2 odhozené, následovat budou 3 pilotní výtažné a ty vytáhnou ty 3 veliké hlavní padáky. Každý má průměr 35 metrů a výšku zhruba 80 metrů. Co kdyby se některý z nich neotevřel? Když se některý z nich neotevře, tak je to ještě dobrá varianta. Horší věc je, kdyby se některý z nich zamotal. Počítá se i s tím, a byly provedené třeba i zkoušky, že některý z nich se neotevřel, ale dá se přistát bezpečně, úplně bezpečně, bez problému na 2 padáky. Na jeden by se to asi taky přežilo, ale už by to bylo hodně. Už by to byla řacha. Takže přátelé, 2 stabilizační padáky ve výšce 7600 metrů. Tady se díváme, tohle je snímek s testu padákového systému Orionu v roce tuším 2009. To už je prostě normální dopravní letadlo. To už je poměrně, to už se dá skočit, že? Dalo by se říct. Rychlost je v tu chvíli 160 km za hodinu. Potom, jak jsem uváděl, oba 2 stabilizační jsou odhozené a následují 3 výtažné padáky, které vytáhnou tu trojici hlavních padáků. No a pak už následuje jenom klesání do vln Tichého oceánu. Let je naplánovaný v tuhletu chvíli, pokud to dobře dopadne, na 25 dní, 10 hodin, 52 minut. Tady se zrovna díváme, to je taky zajímavá fotka, na přistání předchozí lodi Orion. Ona už má totiž jeden let za sebou. Ne přímo ten exemplář, co je ve vesmíru, ale v rámci programu Orion se už v roce 2014 v prosinci uskutečnila zkušební zkouška. Takový, řekl bych, Orion Light. Neměl servisní modul, neměl 1000 dalších systémů, ale testovaly se různé věci typu struktura té lodi, tepelný štít plus další věci. Takže to byla taková polozkouška. Jo? Nemluvil bych přímo o prototypu, ale bylo to v rámci programu Orion. Loď se dostala do vesmíru, nebo to zhodilo z nějakého letěliště? Dostala se do vesmíru, 2x obletěla Zemi. Letěla na palubě rakety Delta 4 Heavy. No jenom taková zajímavost, ten Orion je dneska k vidění v Kennedyho kosmickém středisku na Floridě. Tady tenhle ten první 8 let starý.
A dokonce tričko Luna Long se podívalo do Kennedyho vesmírného střediska. I tričko Luna Long. Protože tam personál, že ho to nosí, že jo? No. Určitě. No a takhle tohle bychom se měli dočkat. A teď pozor. To bude v kolik? To bude těch 18.39, 18.40 a pak se vlastně se můžeme... Což bude za 50 minut, je 17.50, tím jenom chci říct, kolik je, abychom... Hlašte čas, hlašte čas. Za 10 minut se bude... Za 10 minut. Bude odhazovat. My průběžně sledujeme NASA TV, takže vidíme, co se děje. A tím vlastně pro dnešek můžeme skončit, protože tentokrát ta loď zůstane cákat se v oceánu 2 hodiny. 2 hodiny, až tam budou na palubě astronauti, tak je tam tak dlouho nenechají. Tentokrát je tam nechají 2 hodiny vycákat, aby zjistili, jak vlastně dojde k tomu tepelnému přenosu, protože ta loď bude rozpálená, že, po tom průletu atmosférou, a jak se ta konstrukce a další materiály bude stabilizovat po tom přistání do oceánu v reálných podmínkách. Víte, to jsou totiž věci, a to je i cílem tohoto letu, co nikdy nenasimulujeme. My můžeme to napočítat, my můžeme udělat simulátor, ale třeba nedokážeme nikdy vyzkoušet ten tepelný štít při těch teplotách, to znamená těch 2800 stupňů Celsia, a při těch rychlostech, on se vnoří rychlostí 40 000 km za hodinu do atmosféry. Jo, takže tohle my na Zemi nenasimulujeme. Prostě ta mise, to, co jsme si vypočítali a to, co jsme doufali, že tak nějak bude fungovat, tak má prověřit. A ještě řekl jsi, kde přistane? Neřekl jsem to, to je pravda. Přistane několik set kilometrů, tuším 300 kilometrů, jiho-jihovýchodně od San Diego. Původně měla přistát západně od San Diego. Já nevím, kde San Diego. Dobře. Amerika, tušíš? Ano. Kolumbus. Kolumbus, tak, ano. Takže. Když byste přejeli Ameriku na druhou stranu do Kalifornie, tak přesně v místě, kde končí Spojené státy a začíná Mexiko, tak je San Diego. Ano, tak to už víme. To už víme, tak. A tam je vlastně, ona přistane tím pádem, dalo by se říct, u mexických pobřeží, u mexického pobřeží, je tam ostrov Guadalupe, tak u něho má dosednout. Jo. Původně měla přistát u San Diego, několik set kilometrů západně od San Diego, ale počasí nepřálo, takže byla vybrána záložní oblast. Ale podle záběru, co vidíme z toho místa přistání, tak tam je hezké počasí. No. Vybrali si asi dobře. Tak, teď se díváme na nácvik. Ty jsi dělal, že to je v Tichém oceánu, že to bude. Tak, ano. No. A teď jsem si to našel na internetu. Pozor, nebude to uděláno tak, že by se kabina otevřela na otevřeném moři, ale zahákne se za lano a to lano ji vtáhne dovnitř americké výsadkové lodě USS Portland. Takže Portland ji vtáhne vcucně na svoji palubu, tady vidíte to zahákování lana a vtažení kosmické lodě. Říkám za 2 hodiny, to asi pak vzpomeneme někdy jindy příště. Pozor, přátelé, jestli vám to přijde všechno jednoduché, prověřené, že vlastně takové přistání, vytažení padáku je jenom legrace. Tohle je záběr ze zkoušky padákového systému lodi Orion, kdy jednou vinou softwarové chyby jeden z těch prvních padáčků, z těch stabilizačních, se neotevřel. Oni mají přes sebe ještě takovou vlastně šňůrku, aby se otevírali postupně, takže on se neotevřel, nedokázal tu loď stabilizovat a zbrzdit na požadovanou rychlost. Další sekvence proběhla jak má, to znamená, ty výtažné padáčky se vytáhly a hned urvaly. Že? Čímž pádem vlastně potom se ještě sice podařilo vytáhnout i bez nich hlavní padáky, ale ta rychlost byla příliš veliká, ty už se neotevřely, no a nedopadlo to slavně. No a zase rostlo se úplně nerozmlátilo, čekal bych, že se rozpadne. To je sice pravda, ale asi bychom... Asi by to nepřežili, co? Teď to chci říct, chtěl bys být vevnitř, řečnická otázka, vevnitř by to určitě nepřežili. Takže, ale zase, přátelé, prosím, kvůli tomuhle se ty zkoušky dělají a je lepší, je tisíckrát lepší rozmlátit zkušební kabinu. Na druhé straně zkouška, při které nenajdete žádný problém, je vlastně zbytečná. Ještě mám dotaz, když na palubě budou kosmonauté, tak oni také vtáhnou té lodi a pak teprve vylezou, anebo prostě budou naskakovat do člunu, jako tenkrát? Měli by být vtažení dovnitř, ale nebudou čekat 2 hodiny. Tady vidíme vtažení do té lodi Portland právě. Ona je zvláštní tím, že je to obojživelná loď, to znamená, že má vlastně mokrý dok uvnitř. To znamená, že vtáhne loď kosmickou loď do lodi dovnitř pomocí toho špagátu, uzavře vstupní dveře a vyčerpá vodu a v tu chvíli ta loď krásně sedí na... Je 17.54. Je 17.54 a já už pomaličku končím. Michal, když tak tam prosím naklíčuj tu animaci z NASA TV, ať máme tak aspoň v okýnku. Jinak pro Jirku, nejseš tu nejstarší. Jan Hlavačka píše, pamatuji všechna Apollo, všechny starty jsem sledoval díky rakouské televizi, bohužel mi to připomíná můj pokročilý věk. A pak nám tady píše ještě Věra Šajrychová, že umí na logáru. Věru Šajrychovou znám a velmi zdravím. Jsem pamětník, v době Apollo 11 mi bylo 20. No.
Jak vidíš. Tak, ať to dokončíme, přátelé. Tady vidíme zase v rámci zkoušek, takhle bude vypadat za ty zhruba 2,5 hodiny vtažení lodi Orion. Doufáme po bezpečném přistání do Tichého oceánu do výsadkové lodi USS Portsmouth. Ty červené balony na tom, víme, co to je? Víme. Tohle to bylo i v programu Apollo. Jo, právě. Ona mohla přistát totiž ve dvou polohách. Oni je nazývali stabilizovaná poloha 1 a stabilizovaná poloha 2. Jedna byla, že si sedla takhle normálně vlastně, a druhá byla, že si sedla do těch, když byly třeba větší vlny, tak se převrátila a zůstala činichem dolů, jo. Čili tím kůželem dolů jakoby. Takže ti astronauti tam zůstali viset vlastně v těch popruzích, ale měli možnost zmáčknout tlačítko, nafoukli se tam, tuším, že to byly tenkrát 3 velké balony, které vlastně převrátili tu loď do té stabilizované polohy číslo 1, do té normální polohy. Aha. Jo, takže to je vlastně takový pomocník, nevím, jestli tady tak jsou taky vidět, když se vrátíme zpátky. No a tady vidíme jenom tak tu výsadkovou loď, jak asi vypadá, že tam opravdu můžou být znášedla nebo lodě na palubě. Má i vrtulníky, možnost až 4 helikoptér plus další techniku, proto byla vybrána k vedení této záchranné operace. Tak, přátelé, konec prezentace v tuhle tu chvíli. Tak budeme se vrátit zpátky do studia. No a budeme se dívat asi na tu animaci, ne? Možná tam Michal dej nás i animaci, ať si můžeme takhle povídat. Jenom abyste viděli, tak vedle nás to je vysílání z NASA přímo. Ano, no, ale tohle je teda animace, že jo, to mešiny. A myslíš, že tam budou i nějaké kamerové záběry? Já doufám, že ano, protože by byly k dispozici měli. Na té lodi je, teď si nejsem jistý, úplně tuším 19 kamer, které jsou umístěné dobře i na servisním modulu, na koncích slunečních panelů, jsou ale umístěné i vevnitř. No lodi Orion, takže bychom se mohli dočkat. Řekněme pro lajky, jako jsem já, jak je teda vlastně ta přistávací kabina veliká? Teď se nacházíme v sále malého planetária, to má průměr 8 metrů. Tak se by se bezpečně vešla. Ta kabina má průměr 5 metrů a výšku asi 3,5 metru. To neposkytuje teda moc prostor. Není tam moc prostor. A teď pozor, samozřejmě ten vnitřek je ještě ke všemu vyskládaný spoustou věcí. Jo. To není prostě čistý vnitřní prostor. Takže ten vnitřní objem je opravdu z hlavy fakt nevím kolik metrů krychlových. U Apollo to bylo nějakých s bídou 10 metrů. Takže taková, řekněme, koupel na panelákového bytu na 4. Ale zase, na 4 lidi. Na druhou stranu, prosím, uvědomme si, že jsme ve stavu bez tíže. Jo, takže tam nejsou takhle vedle sebe nadspaní, jak my tady, ale prostě ten prostor je trošičku jiný. Nahoře, dole, přece jenom se tam můžou pohybovat trošičku volněji a svobodněji. Volně poletují. Ale zase, je to dopravní loď, je to jenom dopravní loď. No a teď mě napadla jenom taková zajímavost. Když astronauti v Apollo odlétali, tak se přepočítalo i s tím, že ve chvíli, kdy loď odletí směrem k měsíci, může dojít třeba k dekompresi kabiny. A počítalo se s tím, že budou muset strávit třeba těch 8 dní, protože pak už z hlediska nebeské mechaniky musíte obletět měsíc, abyste se mohli vrátit. Viz Apollo 13, které viděl každý z nás. Takže budou muset těch 8 dní strávit ve skafandrech. Jo, takže ten jejich vlastně životní prostor by se ještě zredukoval. To znamená, ty skafandry, oni měli možnost se připojit na systémy té lodi. Ta loď byla dimenzována tak, aby pracovala i v podmínkách vákua, takže oni měli na sobě od startu plínky. Ale 8 dní. No 8 dní plínky. Tak lepší než umřít. Lepší, asi tak, jako bylo by to samozřejmě drsné, bylo by to nejjednoduché, bylo by to fakt na hranici lidských možností, ale počítalo se i s touhle variantou. Dokonce, aby neměli opruzení jak malá miminka na zadečku, jo, ty, když letěli, tak jim a rybilku na zadeček. Takže když letěl Armstrong a podobně, tak jim napudrovali prdelky, ano. Přátelé, nikdo neříká, že let na měsíc je jednoduchou záležitostí. Ale já bych chtěl být tím technikem, který měl na starosti zrovna tuto část jako přípravy letu. Jo, tak každý jsme nějaký, Jirko, každý jsme nějaký. Tady máš pudra, běž jim napudrovat řitě. A mě si lidé myslí, že jsem blázen, když sbírám podpisy astronautů, jo, tak... Tak přátelé, 1759, jo, součást, to asi je to, bude. Je to součást jako takový výprav, že jo, tak jako my se tomu smějeme, ale bez tohle by to nešlo. A zase je vidět, jak to je všechno do detailu promyšleno. Až do takovýhle detailu, a to si myslím, že je dost důležité. Zase, kdyby tady seděl Vladimír Remek, tak stejně by řekl, že nejčastější dotazy byly, že jo, na záchody, že jo. Do detailu, ale pak je někdy legrační, někdy smutné, že se někdy na nějaký detail zapomene. Já to vždycky dávám jako jeden příklad za všechny, a těch příkladů bych zase mohl dát spoustu, let ruského kosmonauta Igora Volkova. Igora Volka. To byl vlastně pilot Burano. Pilot raketoplánu Buran, a předtím on Buran nakonec nikdy letěl s astronauty, jo, ale nebo s kosmonauty.
astronauty. Ale oni mu chtěli, nebo těm pilotům, dát letovou zkušenost, aby jako velitel raketoplánu už ve vesmíru byl a nebyl překvapený. A budeme se oddělovat? Asi. A pak do ale asi příběh. Nebude kamera. Asi nebude kamera, ale tak dobře, v tuhle chvíli nám stačí. Víte, ono taky to spojení s tou lodí zase není úplně jednoduché a špatně se někde uprostřed oceánu udržuje. No mimochodem, ale já se teda pamatuju taky z toho... Teďka to někde nad Antarktidou, ale tam té mapy, co mám před chvilkou. Ale taky si pamatuju přece z toho Apollo, že tam je nějaká fáze, když zrovna to prolétá tou atmosférou, kde prostě není možný ten to bude, až se, a co se děje? Něco se děje, něco se děje. Až se vnoříme, něco nám tam přebliklo, až se vnoříme do atmosféry, tam budou vždycky 2 až 2,5 minuty odmlčení, když to bude obklopené tou rozžhavenou plazmou. Zapli dálková světla, budeš ono. Ano, no, no, jako přistává. Já pak toho Igora dořeknu, jo, teda teď se díváme. Já myslím, že můžete Igora říkat, no tak teď... Tak dobře, čili letěl do vesmíru na 8 dní, měl v podstatě zakázáno ve vesmíru cvičit, nebo jen minimálně cvičil, jak kdyby se vracel potom zpátky na Zemi a měl pilotovat raketoplán. Počítali s tím, že až přistane, tak hned sedne do vrtulníku, žádné ceremonie, žádné uvítání, žádné květiny, sedne do vrtulníku, hned ho pilotuje na nejbližší letiště, tam měl nachystané letadlo, kterým letěl do Moskvy, v Moskvě měl nachystané jiné letadlo a tím letěl zpátky, aby co nejdřív pilotoval různé typy letadel. Takže celá mise byla podřízená tomu, že až přistane, bude pilotovat. Ano, přistálo se, vystoupil z kosmické lodi a v tu chvíli zjistili, že mu nenachystali boty. Protože boty neměl ani v kosmické lodi a neměl nachystané na místě přistání. Takže celý ten let, naštěstí si od něho, tam nějaký voják měl podobnou velikost, tak musel letět v cizích botech a v Moskvě už na něho čekali jeho vlastní škroně. Ale všechno je dokonale promyšlené a pak se zapomene na tenhle detail. Na boty. Jestli ještě teda můžu, nevím, musíš, protože tím se moc neděje. Stalo se taky, když letěli Rusové... Teď jsem akorát poskočil, tam je... CMSM Separation Command Module, SM Module, servisní modul, velitelský modul, servisní modul, v podstatě terminologie jak v Apollo, že no. Pamětníci se chytají, že Jirko? Ano, to už jsem měl číst, já jsem genius už od narození. To rádi slyšíme. Teprve pak se to projevilo. Jirka se narodil s lidloskopem v ruce. Ano, s lidloskopem v ruce jsem se to musela být malinká radost. To bylo zase poznámky v chatu. No. A, už jsou. A já se, zatím to nějak nevypadá, že by se to dělovalo. Nebo... No tak, takhle, berme to, prosím, že ten jízdní řád je plus minus pár minut, takže se bude lehce upravovat, že je tam prostě všude uváděno kolem 18. hodiny. Takže... No a tohle je řídící centrum v Houstonu? Ano, Mission Control Center v Houstonu, přesně. S tím, že v Evropě nebylo přímo řídící středisko, ale tím, že Evropa dodala servisní modul, tak v Esteku v Nizozemí byla, jak to říct, řekněme, podpůrné středisko, které přímo neřídilo ten let, ale drželo stráž dnem i nocí v plné polní, v plné obsazení lidí, kteří vyvíjeli ten servisní modul, kdyby se vyskytli jakýkoliv problém, aby v Houstonu jenom zvedli telefon a v Evropě jim dokázali odpovědět na naprosto jakoukoliv otázku ohledně servisního modulu. Mm-hmm. Mimochodem, to kontrolní středisko, to je to samé místo, odkud se komandovalo Apollo? Je to stejná budova, ale jiná místnost. Aha. Já jsem tam byl. Čem? Jsem tam v tom byl. Apollo? Ano, já jsem byl dokonce, že jsem jakože nás pustili za to sklo, jakože jsem si sedl přímo a samozřejmě tam měl ten červený telefon a všichni jsme se u červeného telefonu fotili jak malé děti. Jo. Ale musím říct, že větší zážitek potom pro mě bylo, že jsme byli v kontrolní místnosti Mezinárodní kosmické stanice. Za pro mě překvapilo, že tam prostě to bylo malé a bylo tam pár lidí. Nějaká sešna tam nesla krabici s koblihama, tak všichni si stali, sešli si pro koblihu a pro kafe, jedli koblihu, pili kafe a dívali se a ovládali tvoje stanice. A to mě to připadlo naprosto fascinující. Jo. No to asi časem ze všední, no, když tam chodíš každý den do Hockney. Tak ono, když se nic neděje, tak to vypadá strašně jednoduše. To máte i s tím kosmickým letem nebo s čímkoliv dalším. I řidič nebo kuchařka, že dokud všechno probíhá dobře, ale jakmile to auto dostane smyk nebo vám někdo nedá přednost, oba víte, co to pak věc znamená, jak musíte vybičovat všechny svoje smysly. Můj kamarád, on už není, ale byl ředitelem jaderné elektrárny Dukovany a vždycky říkal, nejlepší je provozní klid.
jakože to prostě funguje a nic se neděje. A když jsi byl v té místnosti, odkud se teda řídilo Apollo, tak to je tam jako muzeum. To je jako, muzeum, jako myslím, že to dokonce národní památník, jakože to bylo prohlášeno za národní jako památník. Mm-hmm. Jako. Ale člověk může jít na takovou turistickou výpravu, kde tě přivedou k tomu a díváš se za sklem. Z nějaké asi galerie pro návštěvníky, která tam kdysi byla, tak tam si jdeš za sklem, ale protože my jsme byli výprava astronomů jako z celé Evropy, tak nás jako astronomy pustili až úplně dovnitř. Já jenom, pardon, vzhledem, že je Orion, ať no. to nezakecáme, no. ten servisní, evropský servisní modul se oddělili, oddělený tedy, jo, takže v tuhle tu chvíli no, došlo tím... 18.01 jenom... Škoda, že nám neukázali nějakou animaci k tomu, že? Neukázali v tu chvíli animaci, že nám to uteklo, ale v 18.01 došlo k odhození dle plánu. Evropský servisní modul splnil svoji roli, takže... Takže teďka bude se... Teď máme 20 minut máme, takže dobře. Dáme nějakou prezentaci. Dáme prezentaci určitě, dej prezentaci co? Tak dáme... Já bych dal, jak to všechno začalo, ten start, jestli můžu, protože jen to řekni, jen to řekni. Teďka bude závistivé okénko Jiřího Duška. Tak. Protože Tomáš viděl, co Jirka Tomáš... vidět chtěl, ale neviděl. Tak. Ale tak. Máš na to jenom 20 minut, tak rychle z rychlíku. Tak jenom z rychlíku, abys dlouho netrpěl. Ano, abych dlouho netrpěl. Takže, přátelé, mám toho nachystaného trošičku víc, ale pokusíme se být rychlejší. V prosinci loňského roku byla raketa SLS po mnoha letech vývoje, konkrétně začala vývoj v roce 2010, konečně sestavena v hangáru VAB v Kennedy kosmickém středisku a letos 17. března poprvé vyjela na startovací rampu 339B. Raketa SLS vzadu, vepředu, kosmická raketa Falcon 9 s kosmickou lodí Crew Dragon společně SpaceX. Jenom taková zajímavost. Obě dvě společnosti SpaceX i NASA se dneska dělí o startovací komplex 39, ze kterého startovala historicky všechna Apollo, že? A všechny raketoplány vlastně. No. Na jaře proběhly celkem 4 pokusy o zkušení odpočítávání rakety SLS. Ani jeden pokus nebyl dotažený do vítězného konce. Všechny se skončily vlastně nedobře a špatně. Nicméně NASA prohlásila, že už pochopila všechny systémy rakety a taky 15. srpna vyvezla na startovací rampu s tím, že se na konci srpna pokusí o ostrý start, že nevadí, že zkušení odpočítávání nešlo, že teď už to půjde. 22. srpna letošního roku proběhla Flight Readiness Review, revize připravenosti ke startu. Mimochodem... Tak je tak veliké tady to poličko. To plus políčko minus. Plus minus asi 300 metrů doleva, 300 metrů doprava, ten oktagon. To je startovací rampa 39B a je to prosím snímek z oběžné dráhy. Aha, to není letecký záběr, teď jsem to chtěl zdůraznit. Když se podíváte třeba úplně vpravo, když pojedete po té... Pokrok techniky teda. A tohle je civilní družice snímkovací, no, jo? To není žádná super tajná vojenská. Když se pojedete po té silnici vpravo, tak tam u brány toho, té rampy vidíte ten slavný Crawler Transporter, vlastně takový malý čtvereček, pásák. Mm-hmm. No, takže den poté jsme se rozhodli, že NASA budeme věřit a koupili jsme si letenky do Spojených států. V sobotu 27. srpna jsme překonali oceán, v neděli 28. jsme zkontrolovali raketu, SLS byla na svém místě, zájem byl obrovský. Postavili stán, ano. Právě, že jsme to podcenili, stán stavili jiní, tohle je naše oblíbené místo v Titusville, kde se dá jít třeba desítky metrů do moře a je tam pořád pod kolena vody, to znamená, že tam postavíte i stativ, vlezete do vody, nikdo vám nedrcá do foťáku, krásně vidíte, jenomže ono to bylo už den dopředu obsazený, to jsem ještě u žádného startu nezažil. Viděl jsem několik startů raketoplánu, ale upřímně takovej zájem jako Artemis se hned tak nevidí. 29. srpna se svítáním mělo dojít ke startu, bohužel došlo k technickým problémům, jeden z motorů vykazoval špatné hodnoty podchlazení, takže NASA se rozhodla start zrušit s tím, že ho bude opakovat za 2 nebo 3 dny. Tady vidíte záběry, celkem se tam tehdy objevilo asi, nebo přijelo asi 200 000 lidí. Znovu nezažil jsem ještě takový zájem o start, už 7 hodin před startem. Říkali jsme si, jedeme s předstihem, bude klid. Jo, klid. Ucpané plné dálnice všude okolo, jako opravdu zmatek, lomos, ale zase to stálo za to. Jak znám, Američané prodávají na to lístky?
komerčně to bylo velmi podchycené. To znamená, kdokoliv měl pozemek v blízkosti místa, ze kterého se dal koukat, prodával vjezd nebo parkování automobilů za 20 až 40 dolarů. Pak tam samozřejmě chodila spousta dalších prodejců, kteří prodávali třeba vlaječky, mise Artemis, aby se dalo mávat. Jo? Někteří si donesli svoje vlaječky, jak tady vidíte, jak mě krásně nahrává, tady jsme domluveni, prosím. Pak tam chodili lidé, kteří prodávali koblihy, že chlazenou kolu, trička, bylo tam spousta stánků. Jinak posunuli jsme se k dalšímu bodu v přenosu Control Race, ne. Jo, no. Race Burn. Command modul začíná velitelský modul začíná provádět takový zvláštní manévr, začíná vlastně se vzdalovat od toho servisního modulu, aby se od něho oddělil, aby se náhodou nesrazili v příští chvíli. Aha. Tak. Vraťme se zpátky do Spojených států, čili 29. srpna se restartoval, další termín startu byl určený 3. září, leč OUHA, 2. září, jenže 2. září nepřálo počasí, takže bylo odloženo na 3., jenomže se objevily problémy s tankováním, s kapalným vodíkem a NASA start definitivně odvolala na celé zářijové startovací okno. Jenom pro zajímavost, zatímco na ten první pokus přijelo zhruba, podle údajů telefonních operátorů, 200 000 lidí, 3. září už bylo 400 000 diváků. Protože to byla sobota, nebyl to všední den, a navíc v pondělí potom měli Američané státní svátek, takže si udělali prodloužený víkend s tím, že se kouknou na start rakety. Takže ten lomos byl ještě výrazně větší. Tohle to je, ta fotka vůbec nevypovídá o tom, jaký tam byl provoz. Tak z Brně na přehradě jsou ohňostroje. Nebo váleční dvora tak 10x větší. Jenomže ty odpály za každého počasí. To je pravda. Tak, čili bohužel nám bylo řečeno, že v září, měli jsme letenky někdy 7. 8. zpátky, nic neuvidíme, ale zase na druhé straně cesta nebyla úplně zbytečná. Cenu útěchy nám připravil Elon Musk s raketou Falcon 9. Viděli jsme v 5. září krásný, překrásný noční start Falcon 9. A to je takhle fakt vidět, že jsi tak blízko, nebo to je jak si myslíš, že je to daleko? Jak si myslíš, že jsem daleko? Já bych řekl, to bude 20. Mezi 16 kilometrů, jo. Nádherně vidět. To opravdu... pardon, to jsem teda byl blíž. No, a není to jenom tak, že se tam na obzoru něco rozzáří a pak tam něco takové světlo stoupá. Opravdu vidíš, ku podivu i s mýma prachmizernýma očima jsou vidět, dobře v noci ne, ale vidíš tu raketu v noci, vedne ty detaily na raketě, je to překvapivé, ale těch 16 kilometrů je krásně vidět, když ti vyjde počasí. A hluk slyšíš? Slyšíš samozřejmě s odstupem a není to takový ten řev, že by vyloženě bral člověka za uši, přece jen je to nějaká vzdálenost. Jenom taková zajímavost, tohle je focené obyčejným automatem, foťákem, takový ten japonec, cvakám. A je to teda takhle, jako, nebo je to dohoněné nějakým foťákem, jako že tam je skoro světlo jak ve dne? Není to naopak, naopak, ta raketa si opravdu ukradne pódium sama pro sebe a to je jenom Falcon 9, prosím, to je jenom raketa o hmotnosti slabých 500 tun, jo? Takže opravdu ona si ozáří celou noc, ale k tomu se ještě dostaneme u SLS. Jedeme dál, cena útěchy, raketoplán Atlantis, rampa 39A, kde se staví obrovská konstrukce pro Maskovy Starshipy, hromada kosmonautů, že potkali jsme tam všelijaké lidi, trosky. Dobře, povídej. Trosky raketoplánu Challenger, to jsem ještě neměl možnost vidět, trosky raketoplánu Columbia, přátelé. Úžasné věci, originál, původní dveře z Apollo 1, za kterými uhořili, to jsou ty dveře, které nedokázali otevřít v lednu roku 67 White, Grissom a Chaffee. Mimochodem, takže... teďka podle těch obrázků, že loď Orion už obletěla Austrálii a už směřuje vlastně na ten Pacifik, že jo? Tak, tak, tak. Tak. Máme ještě čas do té 20. Kolik máme času, prosím, můžu se zeptat jenom? 18:13, 7 minut tak, máme. Tak, jedeme ještě dál. NASA podle svých interních předpisů by měla raketu SLS otáhnout zpátky z rampy do hangáru, ale to nechtěla udělat, protože každý převoz, pánové, tu raketu ničí. A ona má životnost jenom 11 převozů. NASA TV, tam je nějaký NASA závěr. NASA TV vidíme. A co to je, zvětšuješ tak, Michal? To vypadá, prosím, že je přenos přímo jako z paluby. To bych řekl taky, že je okýnko kosmické lodi Orion. Zatím se znáší nějaké drobky, že jo? Nějaký materiál asi co? To jsou různé, právě když...
To můžou to být dvě možnosti. První je, že jsme odhodili servisní modul a nějaké kousky materiálu z něho odletí. Druhá možnost je z těch stabilizačních trysek, že tam ještě jako vypouští se zbytek a mrznek toho paliva, které se používá i drazinu. A nebo to je takový ten prach, co osvětluje reflektory v tom televizním studiu. Už je to tady zase. No ne, tak jako tam vidím tam nějaká postel, vidím, ne, jako knihovna, teď to pohled někam do obyváku, ne, lampa, stolní, tam vidím všechno. A takhle vznikají ty konspirační teorie, no, a pak bude, jestli, že vůbec se nikam neletělo a že to točili v Hollywoodu v ateliérech, ze Warner Brothers. Navíc to zazní ze vznešených úst, že? No. Tak, tady máme teď hezkou animaci. To je to, co se teda teď děje, jo? Tak. A teď je teda rychlost 23 tisíc. Tam je to mil za hodinu. Ale jo, mil za hodinu. Takže to je krát 1,6? 1,6. Takže vstup, to znamená nějakých necelých 40 tisíc. To je těch 38, řekněme, teďka. A výška je 550 mil, takže kolik 750 km, tak zhruba, no, řekněme. 800, no. Zároveň. Dobrý, tak povídej dál, ne? Tak jedeme dál do prezentace, ať stihneme, se k tomu startu vůbec dostaneme taky, no, že? No, vteřinku, jen to pustím, protože já jsem se zase kouknul. No. Takže, raketa má omezenou životnost, ona by měla zvládnout jenom 11 převozů tam a zpátky, což není moc. A co na těch převozech tak? Vibrace. Aha. Třeba ta tepelná ochrana, tam to oranžovo, žluto, světle, tak ona se to hodně drolí a vznikají na to mikrotrhlinky. Je to pak nepříjemný, jednak ta izolace nefunguje, jak má, jednak se v tom sráží vlhkost, dělají se v tom třeba kusy ledu, odpadává to při startu a zrovna tohle to zničilo třeba raketoplán Columbia, že kus odpadné té izolace. Tady by to sice nemělo způsobit problém, ale mohlo by, jo, kdyby to trefilo nějaké místo na těch pomocných motorech, nebylo by to dobré. Každopádně opravovalo se na startovací rampě a NASA doufala ve start koncem září, jenomže pak přišel hurikán Jan a s velikou slávou se raketa přece jen stěhovala zpátky do hangáru. 4. listopadu 2022 byla s velkou slávou vyvezena zpátky, že teď to vyjde, 14. listopadu poletíme. Jo, 4. listopadu se objevila tlaková níže nad Atlantikem. Jakmile raketu vyvezli, tak se vám začal rodit další hurikán. Naštěstí, no, v úvozovkách to byla jenom subtropická bouře, nebo pak tropická bouře Nicole, která místy dosáhla nárazí síly hurikánu. NASA říkala, kdyby jsme to bývali věděli, tak stáhneme raketu, ale už bylo později stahovat zpátky. 6. v pondělí, když listopadu, když už bylo jasné, že tady se něco řídí na Floridu, už nebylo možné raketu bezpečně stáhnout, protože by bylo možné stáhnout nejdřív 8. a 8. už Nicole udeřila. 8. večer jsem v Technickém muzeu v Brně měl přednášku o programu Artemis a potom zasedla rodinná rada. Jestli 9. na kdy máme koupené letenky, letíme opravdu nebo ne. Protože jsme neměli hotel, neměli jsme auto, jenom ty letenky, že když tak necháme oželet. Rozhodl 16-letý syn, který prohlásil tatínku, v hurikánu jsme ještě nebyli. Takže jsme letěli do hurikánu, jo, což bylo prima, protože samozřejmě, že letadlo nám odklonili do jiného města, než jsme měli ubytování, auto, takže jsme si zařídili i v tropické bouři. Vrátili jsme se do Kennedyho kosmického střediska, raketa SLS stála na svém místě, v podstatě tak, jak jsme ji tam zanechali v září. No a pokus o start byl pak v noci 16. listopadu, v časných ranních hodinách místního času, hodinu po půlnoci. Tohle to je zase mizerná fotka, já to vím, ale je moje. Já jsem říkal, nepotřebujeme kvalitní fotky, nikdy nebudu mít tak kvalitní fotky jak NASA, pojďme si to radši užít a vychutnat. To nahoře svítící jasně je měsíc, to pod ním neméně jasné zářící, jakoby paprsky nahoru je SLS. Tady vidíme mého společníka, který mě doprovázel, no a v 1:47 místního času se pánové monstrum probudilo k životu. A to bylo něco neskutečného. To bylo silnější než slunce. To bylo něco neskutečného. Viděl jsem několik startů, ale jak raketa změnila krajinu, jak ji prostě proměnila v neuvěřitelný koncert různých barev a stínů, to se prostě musí zažít, to se nedá prostě popsat. SLS je nejsilnější raketa, která kdy letěla v historii lidstva. Dvě slunce na jednom obrázku. Jedno větší než druhé, ano. SLS obletěla měsíc, tady vidíte sloup spalin, no a i tentokrát pro nás byla nachystaná cena útěchy, ale už ji dávám do úvozovek, že? Protože 12. listopadu jsme viděli denní start rakety Falcon 9,
zase ze stejného místa, znovu Falcon 9, znovu Falcon 9. 22. listopadu nám odložili jeden start Falcon 9 s kosmickou lodí Crew Dragon, tady vidíte asi proč. Na tohle je zajímavé, start 22., který měl pravděpodobnost 90% odklad z hlediska počasí, tak nakonec se rozhodli, že to přece jen pustí a raketa úspěšně odstartovala. To je provoz teda solidní. No však také tím pádem jako konec můžeme přepnout na živé vysílání. Ano, tak díváme myslím, se. Že tam uvidíme okénko, tak už představili to studio a podle mě to je horizont Země, že jo, to přesvětlené vlevo, to určitě bude Země. A on už taky je čas, je 18.19. Je 18.19, no, takže co chvíli bychom měli dostat informaci, že vstoupíme do hustých vrstev atmosféry. Respektive možná skrz okénko bude něco vidět, ne? Nějaký tak, plamínky, tak tam by mělo být právě vidět, že se nám vlastně to okolí zbarví do oranžova. No a pak by měly být vidět i kousíčky, drobné kousíčky, jakmile uvidíme velké kusy, je průšvih, ale drobné kousíčky toho tepelného štítu, jak vlastně se bude, řekněme, rozpadat, odpařovat a odvádět to teplo pryč. Možná by se ještě mohl říct, samozřejmě na palubě nejsou lidé, ale nějaké pasažery to má. Pasažerů tam najdeme několik, samozřejmě, když se na to podíváme, jsou tam třeba figurky z populární stavebnice Lego, jsou tam plyšáci, je tam plyšová ovečka Sean, která reprezentuje Evropskou kosmickou agenturu, a pak je tam plyšový psík Snoopy, který zase už je historický, já nevím, někdy od roku 68, možná dříve, tak už se přátelé, vidíte? A proč se stabilizuje, že? Asi, jako, že se to pootočilo. Tak a v tuhleto chvíli, přátelé... A to šlahají už teda jako by plameny. Ano, teď už... To už povíde jenom ty, no. Takže psík Snoopy, jenom abych to dokončil, takže psík Snoopy je vlastně takovým symbolem NASA, jejich bezpečnostních pravidel. Teď se díváme, loď Orion se noří do atmosféry. A jak jsme se bavili před chvílinkou, dochází k výpadku spojení, jo? Protože v tuhletu chvíli tepelný štít se během půl druhé minuty necelé rozhaví na těch 2800 stupňů Celsia a ta loď opravdu dostává teď na frak. Teď tam začíná narůstat to přetížení až k těm 4G. No a teď se uvidí, teď vlastně začíná ne hodina pravdy, ale 20 minutovka pravdy. Sestupuje a za chvilku bude ten první skok. Tak. Teď jdem dolů, jakoby. Teď jdem dolů. Teď vyměňujeme rychlost za vlastně to teplo, řekněme, v úvozovkách, že? Kinetická energie se přeměňuje. Děkuji. Tepelnou. Tak, kinetická. Tady promluvil fyzik. A to je dobře, proto jsme tady, aby jsme se doplňovali. A já jenom k tomu řeknu. Ale teda rychlost furt stoupá docela, jakože. Že když... No, ono se to zvyšuje s přibližováním k Zemi, za chvíli se začne snižovat. Ale jenom pro zajímavost, když přistávali lodi Apollo, tak vlastně během 1,5 minuty toho největšího tepelného namáhání musel ten jejich tepelný štít absorbovat stejnou energii, nevím teďka v absolutních číslech, kolik to je, kolik by bylo potřeba k rozsvícení nebo k vůbec kolik je energetická spotřeba Los Angeles na půl druhé minuty. No, tak to se teď díváme zase tak, do řídícího střediska. A vysílání z paluby není možné kvůli tomu, že je to obklopeno tím ionizovaným plynem. Tak, rozhlednou plazbou, která neumožňuje vlastně komunikaci, neumožňuje průchod rádiovým vlnám. U raketoplánu se to pak podařilo vyřešit, měli ten stejný problém na začátku, ale přeci jenom ta teplota byla nižší a měli nahoře trošku závětří, jo, v uvozovkách. Všimněte si, jenom vzpomeňte si, raketoplány dole byly obalené černými destičkami tepelné ochrany, že? A nahoře měli jenom takové bílé, tam ta teplota nepřesahovala třeba 400 stupňů Celsia, tam to vlastně byla jenom jakási ochranná tkanina, takže přes zadní část se dalo vysílat i během přistání u těch raketoplánů. Tady u těch 2800 stupňů to závětří moc velké není a ta teplota je opravdu, opravdu vysoká. Tak, já se podívám, jestli máme někde něco nového. Tak zatím v řídícím centru je klid, žádná panika, žádné prudké pohyby, nic. Ale teda nic živého vlastně teda na palubě není, tam jsou prostě jenom plyšáci. Ani žádný experiment typu, že by tam letěly myšky nebo něco takového, není tam žádný živý organismus. No ale dobře, ale vlastně... Máme tady otázku, kterou už jsem dostal trošku z prdům, že neodpovídáme, ale tak Tomáš Přibyl teď vykládal, jaký je rozdíl v tahu motoru RS-25 a F1? Velmi výrazný.
RS-25 jsou velmi, velmi slabé pohonné jednotky. Jestli se nemýlím, tak tam bude ten rozdíl tak zhruba osminásobný. F1 používali Saturny 5 a tam bylo 5 kusů v prvním stupni. Tam bylo v prvním stupni 5 kusů a ty motory F1 dokázaly vyvinout tak, teď si nejsem jistý, něco kolem 650 tun, kdežto ty RS-25 jsou výrazně slabší, ty totiž nemusí tu raketu zvednout. To, oni dodávají vlastně jenom pomocný impuls, zvedají ty pomocné boční motory. Já jsem si tam myslel, že, jako, že to dotaz na ty závodničky F1. On si každý myslí, že ten obří motor, protože motor F1 v rámci programu Saturn 5, tak tenhle ten opravdu to byl kolos, to byl skutečný kolos, ten motor byl vysoký jak dvoupatrový barák a za sekundu zbaštil 3000 kg pohonných látek. Takže to bylo opravdu, a teď pracovalo 5, jo, to byl neskutečný žrouty. A všichni si myslí právě, že tenhle ten stroj byl nazvaný podle F1, ale pravda byla taková, že Američani měli vlastně motorovou řadu A1, B1, C1, D1 a že to vlastně logicky vyšlo tak nějak v podstatě náhodou tady na tenhle ten motor. Tak co se teďka děje? Já si myslím, že normální letadlo má nějakých 6000, ne? Jakože obsah nádrží. No, takhle. No. Třeba u Jumbojetu se uvádělo, že pro přelet oceánu potřeboval 80 tun. Jo, tak zase záleží na tom, jaký normální letadlo, třeba stíhací letadlo, asi 6000 má, ale to taky žere trošičku jinak, jo, že Jumbojet potřebuje těch 80 tun na přelet oceánu. Tak, zatím máme jenom potvrzený, co se tady dívám, když tak můžeme zesílit i zvuk, ať se nedívám jenom na psané přenosy, když nám něco zahlásí. A my si tady máme ještě nějaký... Tak. Největší diskuzi vyvolalo logaritmické pravítko. Tady se lidi vzpomínají, kdo s tím ještě umí zacházet a kdo ne. Přátelé, je to hezké, že jsme se dožili doby, kdy se asi dožijeme člověka na měsíci. Že jo? Potom, až dosedeme, tak asi řekneš, co se chystá. Že jo? Ale teď budeme čekat, co nám řeknou dalšího, protože opravdu žádné další nové zprávy nemáme, kromě toho, že naposledy, že loď vstoupila do hustých vrstev atmosféry. Jenom taková pravděpodobnost, samozřejmě, že, nebo číslo, stát se samozřejmě něco může. Stát se něco může, ta pravděpodobnost, že tahle ta mise se nepovede, byla před startem v NASA vyčíslena na 1:124. Ale na té lodi už se zbíhají lidi na jednu stranu. Už jdou na palubu, protože vlastně lidi už by měli všechno ráz na ráz a budeme mít spojení. Máme no signál. Přátelé, tak vidíme zemi, takže loď přežila první skok, to je dobrá zpráva. To je dobrý, ale jak tam ubíhá ta země pod tím. Tak věřím tomu, že to není ve studiu. Teď jsme se dostali do nějakých 90 kilometrů zpátky. To je dobré. No a nějaký... Tak takhle to vidí kosmonauti, když se to vrací. Tak. To je to úžasné, jakože vlastně vidíš, jakože to je poměrně velká rychlost a už je ten druhý skok, ne? Teďka tam začal a nový panel. Je to možný. No evidentně ho taky, že se byl přerušený. Takže takhle, dobře. Podle informací, které máme, tak přistání zatím probíhá na jedničku, že loď jede po správné dráze, jinak rychlost snížila z těch 40 000 km za hodinu asi na 27 000 v tuhle chvíli, takže to první zanoření, to první bržení atmosféru se povedlo. Máme dotaz tady, všechny motory RS-25 pro mise Artemis budou použité z raketoplánu, plánuje se restart výroby, nebo se předpokládá, že za těch 10-15 let otěže převezme Elon Musk? Došlo k restartu výroby. První, tuším, 4 rakety SLS využijí motory RS-25 z kosmických raketoplánů. To jsou vlastně přebytečné zásoby, nebo to, co zůstalo, místo aby to šlo do muzea, tak to jde na raketu SLS. A byla obnovena výroba, teď z hlavy úplně přesně nevím, ale myslím si, že bylo objednáno 16 nových motorů v první verzi. No a pak se počítá s dalšími motory i s modernizovanými jejich verzemi. Takže u RS-25, u raketoplánu to byla verze D, u SLS to bude verze E, takže bude obnovena výroba a počítá se s jejich dalšími lety. Tak. Méně než 1000 mil, jestli jsem dobře slyšel, teďka je to hodně potichu, méně než 1000 mil do místa přistání, to znamená tak 1500 kilometrů, řekněme. A 11 minut, no. 11,5 minut.
tak jako pořád tu rychlost máme hodně velikou, jo, ale zase na druhé straně, pánové, teď už jsme na rychlosti těch 27 000 km za hodinu. To je podobná rychlost, jak když už se vracíme z mezinárodní kosmické stanice, jo, takže to první nejhorší zbrzdění máme za sebou. A ty padáky, ty ještě se zbýváš, ty ještě to, ne, teď je vůbec na to teďka ani nemyslí, teď bude zase žahová plazma 2,5 tisíce stupňů Celsia, nebo přes 2,5 tisíce stupňů Celsia. Takže vstupujeme do druhé oblasti blackoutu, to znamená druhá ztráta komunikace, což je dobrá zpráva, protože je to plánovaná ztráta komunikace a je to dáno zase, jak jsme si tady už řekli, tím, že loď se obalí rozžhavenou vrstvou plazmy, která znemožňuje rádiovou komunikaci. Prosím? Otázka, co kdyby byl na místě přistání hurikán? Na místě přistání... Což v Mexickém zálivu může nastat. To se může, ale to mexický, to už je z druhé strany. Nicméně právě kvůli nepřízní počasí bylo místo přistání posunuto o několik set kilometrů jižněji. Když jsme tady probírali, že původně mělo přistát u San Diego, dneska už všichni víme, kde je San Diego, že? Takže původně se mělo přistát blízko San Diego, takže se posunulo o několik set kilometrů, 360 kilometrů. V Americe. A prosím tě, a může přistát i jinde? Nebo jako musí blízko? Tady to bylo plus minus někam do oblasti Tichého oceánu, plus minus několik set kilometrů. Asi kvůli té podpůrné infrastruktuře. Jedna kvůli podpůrné infrastruktuře, ale vůbec kvůli té trajektorii letu od měsíce. Tady to nelze příliš urychlit nebo příliš ubrzdit. Jo, takže ta vůle v těch možnostech přistání, prostě jakmile to jednou odstartovalo na tuhletu trajektorii 16. listopadu, tak bylo vlastně dáno, že se dneska večer přistává, plus minus pár desítek minut podle skutečného průběhu letu, ale musí se přistávat v této oblasti. Aha. Žádné odklonění třeba do Atlantiku nebo Indického oceánu nebo o jeden Potřebuji jedno teda rozklíčování, co mě teda tady pobavil Petr Polanský, stále platí, že rozměr pomocných motorů je daný šířkou dvou koňských zadků? Jo, to je taky hoax, jako. Jo, to byla nějaká kravina, jo? Vyvracíme fámy, vyvracíme fámy. Já to potom okomentuju v diskuzi. Jo? Třeba dobře. Na třeba sedmi krásy, přátelé. Já bych se rád poučil, podívám se na diskuzi taky, protože tuhletu měrnou jednotku jsem ještě dnes neslyšel a tenhle ten příběh neznám, se přiznám, ale rád se s ním seznámím. Tak. Něco se děje. A to teda vlastně teď komunikuje kdo s kým, to jenom mezi sebou, jako tam... V podstatě to je komentátor, to není komunikace někdo s někým, protože není potřeba ovečka Šon. Takže právě ovečka Šon asi moc nepovykládá. Režisér pořadu. Takže v tuhleto chvíli nemáme žádné novější zprávy, než to, že úspěš letí v podstatě úplně přesně, jak dalo by se říct, na tu desítku středem toho letového koridoru, zvedla se do těch 92 kilometrů a znovu se vnořila do hustých vrstev zemské atmosféry, aby provedla druhou fázi brzdění. Jinak máme už skoro 600 sledujících teď v tuto chvíli, takže sedmi krásky budou muset pokračovat. A pozor, přátelé, máme tu novinku, máme vizuální kontakt s lodí Orion. Orion podle všeho přečkal průlet atmosférou a letouny sledující by ho měli vidět, teda oni ho mají. Teda Tomáš, jestli ho vidíte, tak jste dobrý. Ne, to má tady ve zprávách. Jo, ve zprávách. Ne, ale snažte se, prostě kdo vyhraje, kdo uvidí, Orion vyhrál. První dostane bod. A nebo kalendář na rok 2022. No, to taky. Takže máme vizuální akvizici. Takže to vlastně přežilo. A teď je otázka, v jakém stavu, aby to nebylo, nebylo vypálené, ale vypadá to, že i kamera přežila, 7.22 do přistání, přátelé. Ale ještě to tam je horké, kouk, ještě tam jako je vidět, tak to že tam šlehají plamen. Teď je, pozor, teď je otázka, ale jo, plyne to okolo, takže ještě opravdu brzdíme, oni někdy takhle jsou vidět i zážehy těch orientačních motorů, jo, protože ta loď vlastně živě manévruje během průletu. Nicméně podle toho, co jsme viděli teďka, že to plynulo dozadu, tak bych řekl, že to bude ještě zase zbytková plazma a že opravdu probíhá přistání. A oni i přesto v takové výšce vidí? Oni ne, ale sledovací letouny. Jo, tady je zpráva, uvádí, že VB-57 helikoptera, já mám pocit, že VB-57 jsou sledovací letadla, která mají infračervené kamery schopný vidět tu loď na stovky kilometrů. A tady to zase nějaký záběr odjinut, z něčeho jiného, ne? To není to bude nějaká jiná kamera. To bych řekl, že nějaká jiná kamera z paluby. A něco přistalo na okně. Moucha.
Nějaká nálepka, možná dálniční, nebo něco takový. Já myslím, že to musí mít taky vynětu pro pohyb v oceánu. To přistává to blízko Mexika, kdo ví, jestli to splňuje emise, že jo, to je jasný. Jo, myslíš, že to je emisní? No, povolenka. Když jsem viděl ten sloupec kouře teda z toho Spartu, tak myslím, že tam teda, to je na několik emisních povolenek, ne? Tam to bude trošičku horší. Teďka se to stabilizuje se nám hezky, krásně, už do polohy podle mě nějaké, ne? To pak dělá nějaké manévry. Já jsem nerozuměl, co říkali. Jak dlouho bude trvat ta fáze s těmi padáky? Jakože to je pár minut, 6-7 minut. Jo? To bude opravdu potom ráz na ráz. Teď to nějak ne. Prý ta nálepka bude celní kolek. No i tak vypadá to, že... To jsou totiž odlesky, jako tady tyhle různy. Dobře, a tam hlavně... 100,000 feet now. A tak to je... Loď se docela mele. Teď jsem nerozuměl, kolik thousand feet? Tak to už musíme na padáku, ne? To už bychom museli být dávno na padáku vidět ho ze země. A nebo třeba ještě tisíc, než to vytáhne padák? 100 tisíc, takže 33 kilometrů teďka v tuhletu chvíli jsme. Kilometrů. Řádově 30 kilometrů. Spacecraft about to go subsonic. Subsonic klesli jsme pod podzvukovou rychlost, jo? Z nadzvukové už jsme přešli do podzvukové. Libor Hanický za 3 minuty, do 3 minut by měla být zahájena ta padáková sekvence. No. Nebo teď už za 2. Ale zase ten psaný přenos je trošičku opožděný, takže musíme si počkat, můžeme vlastně každou chvíli čekat. A každou chvíli uvidíme to odhození toho překrytu padáku, kterým ta padáková sekvence, ta choreografie začne. Jak už jsem říkal, celkem 11 padáků. Teď uvidíme první 4 z nich. Ne, pardon, a to asi nebude vidět. To bychom asi neměli vidět v tuto chvíli. Ale při troše štěstí nám ukážou záběr už ze země, protože tam už by něco vidět mohlo. To je slunce? Jenom taková zajímavost. 50 tisíc, neříkal. Pokud 50, tak už jsme na nějakých 15 kilometrech řádově. S tím, že zachraňovat se bude primárně loď Orion a vlastně trojice. Jestli jsem to rozuměl, potvrzeno odhození toho překrytu těch padáků. S tím, že ty vrtulníky a záchranné lodi se pokusí zachránit i tenhle ten překryt, není to hlavní cíl, i ty 3 hlavní padáky, které vlastně nebudou pak připojené k lodi, zachraňuje se loď, ale dojde k pokusu zachránit co nejvíce hardwareu tady z téhleté mise. Pinka Linka píše, ještě chvilku se to bude houpat a dostanu mořskou nemoc. Teď koukej, trošku bylo to sebou, něco se děje. To jsou ty dva stabilizační. Aha. Který mají snížit rychlost 160 na 130 a zajistit stabilitu kosmické lodi. To znamená, že teď ta kamera vlastně kouká směrem nahoru. Ano, a vždycky se nám to zaostřilo. A zanedlouho by měly být odhozeny, teď vám neřeknu, ale opravdu za dlouho, a měly by se objevit 3 výtažné a po nich hned ty 3 hlavní. Takže ty to odletí. Za chvilku. Tyhle ty za chvilku odletí, ano. Two good drogue shoots reported by the recovery team out in the Pacific. Záchranný tým je hlásí. The descent rate is right on the money. Orion's velocity now down to 282 miles. Nejenom, že jsme přežili průlet atmosférou, ale dokonce jsme ho provedli i přesně, jak bylo plánováno. Což se taky počítá. 10,000 feet now. Ten 10,000 stop a já mám pocit, že jsme si říkali 2600, 2800, že začne ta závěrečná sekvence padáková. Bez tak to jsou 2 kopretiny, co tam mává ten... To jsou 7 krásky a očivávě. A teď trojice výtažných padáků. A všechny 3. And we're on mains. 5,000 feet. A už se rozvinuli. Už to vypadá to, přátelé. Vypadá to dobře. Jo, hezky rozkvetli. Jestli pak tam bude taky nějaký vzkaz, jako bylo, když bylo při přistání na Marsu, že? Já myslím, no, dobře. No jako, to je dobrá otázka, protože na palubě lodi Orion bylo několik různých vzkazů, na které jsme se třeba z těch záběrů z kabiny mohli dívat několik posledních týdnů a některých si lidé všimli a dekodovali a některé byly tajné. Time to splash down 90 seconds.
sekund. Do přistání, do splashdownu, do žmluvníků, do oceánu. Bylo tam několik tajných vzkazů, byly tam vzkazy manažerů programu Orion, nebo jména manažerů programu Orion, kteří bohužel se tohoto okamžiku třeba nedožili. Mm-hmm. Stejně tak tam najdete na jednom místě na sedadle té lodi i sadu 10 čísel, na první pohled nelogických. Jsou to mezinárodní předvolby telefonní států evropských, které se na projektu servisního modulu podílely. Je tam i plus 420. Mm-hmm. Česká republika zrovna na modulu kosmické lodi Orion se nepodílí. Takže tam bude 49 Němci. Takže ne? je tam něco, Jirko? No, tohle jsme celou dobu čekali, nebo tady nahoru, ale vypadá to, že Orion se od měsíce, od té úžasné výpravy, kdy se vzdálil vlastně až na 430 000 km od Země, žádná loď, která byla určená pro kosmonauty, se nikdy takhle daleko od Země nevzdálila. Takže opravdu i tohle znamená, že jde o fázi kosmického průzkumu. Jakousi novou éru lidstva. Otázka, dej se někde sehnat fotky měsíce z této mise? Když se podíváte na Flickr, najděte si flickrovské stránky na Flickru www.flickr.com, tak tam jsou třeba stránky Johnsonova kosmického střediska nebo ústředí NASA Headquarters a tam mají spoustu fotografií, jak ze startu SLS, tak přímo i co Orion pořídil, ty selfiečka od měsíce, jak někdo, mimochodem to jsou nádherný záběry, že jak někdo psal, tak od téhle chvíle by měly být ty selfiečkové kamery v uvozovkách povinny na všech kosmických misích. Vlkodlakor píše, zase jsme jako lidstvo o něco dál. A nebo jsme tam, kde jsme před 50 lety? Já si myslím, že teďka jsme trošičku dál. Samozřejmě, kdo z nás tady v této místnosti, krom pamětníků, zažil lety na měsíc? Pamětníka. Na druhé straně tady tento program by měl být mnohem velkolepější. Měl by být mnohem velkolepější, neměli by to být, a to je nechci nějak znevažovat, prosím. Bacha. A 3, 2, a je tam. A koupeme se, přátelé. Koupeme se a vypadá to... Tohle znám, Orion je zpátky na Zemi. 18.40 a 50 sekund čas přistání. Dobře. Takže zase úplně na minutu přesně, hezky. No a to je začátek opravdu nové éry, kdy se nemá létat jenom na měsíc, mimochodem z hodou okolností. Právě dnes je to 50 let, co Apollo 17 přistálo na měsíci. Takže vlastně poslední Apollo, že? Poslední Apollo, poslední lidé, co přistáli na měsíci a prošli se tenkrát po měsíci. Takže to není vlastně tak špatný. Je to takové symbolické datum. No mimochodem pan Eugene Zdenka Hepnarová píše, je pěkné, jak myslíte na pamětníky. Ale kdybychom tady mohli tak reálně sedět a prožívat to s tím, že tam už budou lidi, kteří se fakt vrátí z měsíce. Teď bys nám možná mohl říct, jako, co bude následovat. Tak, pojďme se podívat na to, co bude následovat. Ať úplně nejdeme domů teď. Jako. No. Teď stejně vlastně tohle bude asi obraz, který uvidíme následující dvě hodiny, že? Přesně. Takhle jako fokinku a musíme povídat. Tak, to, co nás čeká a pravděpodobně nemine. Následovat bude vylovení této lodi, vylovení, vysušení, odbahnění, že? A pozor, některé palubní přístroje z ní musí být přemontované do lodi Artemis 2, do další lodi Orion. Takže půjde o repas, o přístroje, které půjdou do další lodi, takže ty musí být přezkoušené. No a dnes je vlastně dokončovaná druhá raketa SLS, druhá obří raketa. Teď v prosinci by měla být dokončena, příští rok na jaře otestována a nejpozději v polovině příštího roku se přesune do Kennedy kosmického střediska na závěrečnou přípravu. Všechny komponenty rakety budou nachystané. Druhá loď Orion je před dokončením. Teď se dá očekávat. Otázka je, jestli ještě letos. Já si myslím, že to NASA nachystá jako vánoční překvapení a dárek k 50. výročí Apollo 17, oznámení posádky. 3 Američany a 1 Kanaďan. Takže v lodi Orion Artemis 2 poletí mezinárodní posádka. Kanadský astronaut bude první, kdo se vydá ze Země k měsíci. A kde se poletí? Zajímá datum startu, přesně, čtenáři myšlenek. Takže letět by se mělo v posledním kvartále roku 2024. Přesně za 2 roky. To je vlastně zatím plán. Samozřejmě zkušenosti z programu. Do té doby musíme udržet 7 krásky.
z programu Artemis a Orion nám ukazují, že to může být trošičku později. Počítejme reálně, spíše počátek roku 25, takže ještě o něco díl držet sedmi krásky zuby nechty. To bude k šestému výročí sedmi krásek, by to mohlo být 22. března 25, když to bude akorát. To bude tak 5 let sedmi krásek vlastně. Strašný. Dobře. No, dobrý. A to se zakládalo na několik týdnů, že? Ano, body, to bylo, no? To byla nouzová varianta na 3 měsíce. Ano, no, tak to bývá. John Hlavačka píše taky, pamětník píše, jupí, jsem o 50 let mladší, aspoň na chvíli. No dobře, takže... Mise Artemis 2 má měsíc jenom obletět. Tentokrát se letělo po takové prapodivné dráze, jestli... Vteřinku, já se tady podívám, jestli to mám tady někde nachystané. Pojďme se, prosím, můžeme na chvilinku pustit prezentaci, protože teď opravdu tam nebude nic echt koukatelného, co by se dalo sledovat. Takže, přátelé, ta mise letěla takhle. Fialově je kosmická loď Orion, první motor, a zelený je měsíc, první motorický manévr u měsíce. A teď ona vlastně oblétala měsíc. Po takové jakoby půldráze, další manévr u měsíce, návrat a pád směrem na modrou zemi. Bylo to zvoleno záměry a tady se podíváme ještě, jak by to vypadalo, kdyby se měsíc nehýbal, respektive jenom pohyboval se sem a tam ve vztahu k zemi. Tady vidíme manévr navedení na půl orbitu kolem měsíce, za chvilinku manévr, teď zabrzdíme, padáme zpátky k měsíci, druhý průlet u měsíce, a návrat zpátky na Zemi. Ona jenom dvakrát proletěla kolem měsíce. Ano. Aha. Jo? A jak dlouho ten průlet kolem měsíce trval? Ten průlet byl v podstatě jenom minimální, to zase přiblížilo nějakých 130 km, ale tady tenhle ten oblet odtud. No, to jsou až teď. Tak to bylo 6 dní. Kdyby letěl kolem dokola celou tu orbitu, tak bylo 12 dní. Tohle vlastně byl půl oblet měsíce. Vidíte, že ta trajektorie je taková trošičku krkolomná z jednoho důvodu, aby loď Orion byla v tom kosmickém prostoru u měsíce co nejdéle. On to byl zatěžkávací let. NASA chtěla ten let mít až 40-denní. Vraťme se prosím teďka zpátky na živé vysílání, protože už se nám tam blíží první rychlé čluny. Děkuju. Takže NASA chtěla ten let mít až 40 dní. Se chtěli jenom proslavit, projeli záběrem a no právě. Turisti. Celifičko, to byli turisti. Turistická. Takže NASA původně chtěla co nejdelší tu misi, ale bohužel ta startovací okna rakety SLS umožňovala buď takzvanou krátkou misi 26 dní nebo 28, anebo dlouhou 38 až 40 dní. Bohužel teď v listopadu 11 startovacích oken bylo, z nich, nebo 12 z nich bylo 11 na tu krátkou misi a jenom jedno dlouhé. Budu mít teda jednu otázku, protože teď jsme se bavili o tom, že teda někdy v tom roce 25, že by teda mohla letět ta lidská osádka, která obkrouží měsíc. No ale nepoletí tam mezi tím teda ty umělci, včetně našeho tanečníka Jemiho AD? Protože tam se, všude se psalo, že v roce 23 letí. Dám ruku do ohně a klidně i svoji, že v roce 2023 se nepoletí. Nepoletí, protože 23 byl původní plán startu té mise Dear Moon. Nicméně přece jenom loď Starship, stejně jako SLS a jakýkoliv jiný podobný velký projekt, má dost velký skluz. Teprve snad tento měsíc, přestože Elon Musk už před 2 lety sliboval zkušený start do 6 týdnů na oběžnou dráhu, tak do dneška se neuskutečnil. Možná teď v prosinci, možná v lednu příštího roku se uskuteční první zkušební start. A tu loď bude nejprve potřeba zalétat. Elon Musk sám tvrdí, že zničí při zkouškách hlavně návratu do atmosféry. Říká, že nahoru se dostat není problém, ale je problém se vrátit, to, co jsme dneska sledovali. Takže počítá s tím, že zničí spoustu Starshipů a že bude potřeba uskutečnit minimálně desítky a opravdu hodně desítek, možná dokonce i stovky startů, než do toho posadí lidi. Pak teprve uděláte let na nízkou oběžnou dráhou Země a až potom můžete se bavit o tom, že se vydáte k měsíci. Takže je to vrtulník letí. Tak, vrtulník se nám přibližuje ke kosmické lodi Orion. Asi tam vyskáčou nějaký žabí muži, ne? Tak. To by skákali. Tak oni asi tomu přístupu do sebe zvětě, ne? Tady je tomu, ta lodi Orion.
Kdyby tam třeba nebyla vybuchla nějaká pyropatrona nebo něco takového. Jednak pyropatrona, jednak samozřejmě i zbytky těch hyperbolických pohonných látek, toxických, přece jenom musí tomu mít trošičku úctu. Takže jako, se to naředí v tom oceánu, jo? Tak naředí, oni některé ventily můžou unikat, že? A mohlo by ty lidi prostě otrávit. Jo? Ještě mě napadla jedna taková myšlenka, jak moc je vlastně uzavřené to okolí toho místa dopadu, protože na, to je turistická atrakce jít se podívat jakoby na ten start a je ten dopad. Je to tak. Řekněme, že jsme se poučili z krizového vývoje, protože v době Apolla samozřejmě, když se přistávalo někam do tího oceánu, tak žádná taková turistika, jak je dnes, nebyla, že by tam přijeli desítky. No, teď si představuju ty obrovské 30-patrové lodě. Nejenom ty. Ale když se vracela první loď z společnosti SpaceX Crew Dragon před 2 lety, tak vlastně se do té oblasti v Mexickém zálivu sjeli desítky a desítky plavidel zvěravců. Ale opravdu, vzpomeňte si na ty fotky Crew Dragon Demo 2, tak tam udělali takový půlkruh, že opravdu koukali na tu záchranu. Hold se zapomnělo vyhlásit uzavřená oblast. Nepočítalo se s tím, že tam ti turisté doslova do písmene vlezou si na tu loď šáhnout. Takže když pak přistávali další lodě, tak už byla vyhlášována uzavřená oblast i s odpovídajícími sankcemi a tresty pro ty, kdo by tu uzavřenou oblast nectili. Takže je to uzavřená oblast tuhle tu chvíli pro jakýkoliv běžný provoz, včetně leteckého, prosím. Samozřejmě, vždyť vám ta loď přistává, prostě proletá. Je to nepravděpodobné, je to stejná pravděpodobnost, jako že vás trefí nějaký kámen z vesmíru, ale stát se může, takže ta oblast je prostě uzavřená pro prolétající letadla, a to i komerční, nejenom soukromá. Zpět k letům na měsíc, čili já si myslím, že náš Jemi, jestli poletí v lodi Starship, tak opravdu před rokem 2025 to reálně nebude. Takže si myslím, že lidé v lodi Orion na misi Artemis 2 budou ti další, co se vrátí k měsíci a jenom měsíc obletí. Dokonce to nebude to ani 24, 25. Dokonce si myslím, to nebude ani zopakování toho legendárního Apollo 8, které 10krát obkroužilo měsíc. Tohle bude jenom cesta tam a zpátky. Protože to jenom obletí. Jenom opravdu to pasivní. Tak. Jenom to pasivní obletí, takže to bude 8denní mise. Zas to teda ale bude vlastně to, že od dob Apollo to bude vlastně asi místo, kam se nejdál dostane člověk, že jo? Tak, protože loď Orion nemá takovou kapacitu motoru, záměrně byla tak stavěná, není to vlastně taháč jak Apollo, počítá se s tím, že loď Orion bude létat na stanici Gateway, jo, kde nepotřebuje takový motorický impuls, kde ta stanice Gateway bude prostě jednodušší dosažitelná a ze stanice Gateway se bude sestupovat na měsíc pomocí lunárního modulu. Hmm. Takže nebude se kroužit kolem měsíce, ale bude se sestupovat z jiné dráhy. A ještě mě prosím, řekni, když teda před, za ty 3 roky poletí ty lidi nebo obletí ten měsíc, tak oni budou jenom v té kabině, nebo si potáhnou nějaký... Budou v té kabině navíc. Prostě těch 8 dní to v té kabině zvládnou, v Apollo se to taky zvládlo, jo, takže jako bude to prostě trošičku řehole, ale na druhé straně nebude to nic tak hrozného. Ten Orion je ještě poměrně velký, ano, říkali jsme si, že je menší než tady to staré, malé, dobré planetárium, ale pořád je větší než jakákoliv jiná kosmická loď, takže pořád tam budou mít dost prostoru. No a dalším krokem Artemis 3, oficiálně NASA to plánuje na rok 25-26, já si myslím, že tak 27 a budeme rádi, ale i tak ono to uteče, že, pánové pamětníci? No, 5 let, 4 roky, 5. A Artemis 3 už má zamířit na měsíc, má vrátit člověka na měsíc. V Orionu poletí 4 astronauti s tím, že 2 z nich přistanou na měsíci. A oni budou mít teda nějaké... Takže už nebude žádná jako mezifáze, že by se vyzkoušelo zase jako prázdný modul, že by přistál na měsíci modul, a pak... Děkuji za doplnění. Těch mezifází bude samozřejmě spousta. Má dojít ke zkoušce tankování toho lunárního modulu na oběžné dráze Země a má dojít k jednomu zkušebnímu přistání na měsíci, ale nebude to v rámci mise Artemis, bude to prostě zkouška bokem. Mm-hmm. Stejně jak jsme si ukazovali, že třeba v roce 2014 letěl Orion v nějaké té light verzi na kosmické lodi Delta 4 Heavy. Takže v roce 2026, 7, řekněme, buďme optimisti, 6, tak to zní líp, tak by měl zamířit Orion s astronauty, kteří se vrátí na měsíc. No a pak by NASA strašně ráda... No dobře, a teď mi řekni, ta výprava bude taková, že teda oni si povezou nějaký lunární modul. Ne, oni se potkají u měsíce s tím lunárním modulem. Vlastně poletí do místa, kde bude jednou ta stanice Gateway, ale ještě v té době nebude vybudovaná. A tam dorazí ten lunární modul vyráběný společností SpaceX, což má být vlastně ta loď Starship, upravená pro přistání na měsíci. Ta tam dorazí za nimi, tam se s ní setkají a víte co,
Tak, to bude jednodušší. Když mám nachystané obrázky, proč neukázat obrázky, proč se tady tím trápit? Takže pouštím prezentaci a poprosím ji do éteru. Takže Artemis 2, tady jsou američtí astronauti, někteří z nich určitě budou jmenovaní, když se přijeli podívat na start Artemis 1, tam se spousta lidí přijela podívat. No. Tohle jsou 4 Kanaděni, jeden z nich usedne, protože Kanada má teďka jenom 4 kosmonauty ve výcviku, takže jeden z nich usedne do lodi Orion, pomocné motory nachystané pro misi Artemis 2, hlavní vlastně stupeně rakety SLS, který bude zkompletovaný tento měsíc, loď Orion pro misi Artemis 2, no jak jsem říkal, jenom z té jedničky potřebuje vyšroubovat nějaké součástky. Artemis 3 oficiálně 25, neoficiálně buďme rádi 26, 27, takhle bude vypadat lunární modul. Jo, je to šílenost, je to šílenost, je to vlastně loď starší. Ale vem si porovnání tedy jako s tím kosmonautem, jo, to je... Víte, on je to vlastně upravený druhý stupeň rakety Starship, kterou Elon Musk připravuje na všechny možné kosmické mise. K tomu se můžeme pak někdy, kdo ví, kdy vrátit, ale to je nedlouhé vpraví. Kolik bylo větší Apollo než člověk? Ten lunární modul měl asi 6 nebo 8 metrů, 8 metrů měl na výšku. Takže tak jako, řekněme, 4x, 5x větší než průměrný člověk. Jo, takže tady to, ať se vrátíme, tak tohle bude prostě úplně jiný kolos. Prostě je to opravdu upravený druhý stupeň. To má 50 metrů. Takže tady se díváte, Elon Musk plánuje vytvořit z těch druhých stupňů za prvé benzínku na oběžné dráze čerpací stanici. Jeden druhý stupeň bude prostě kroužit kolem země jako benzínová stanice a další druhé stupně se k němu takhle budou připojovat a přivezou a natankují ho. Místo toho, aby vezli družice nebo náklad, tak tam dovezou palivo. Potom tam přiletí lunární modul a to palivo si vezme. Opravdu kosmická benzínka. No a ten lunární modul, já vím zase, včera jsme to řešili v naší vánoční šalině, dochází ke změně paradigmatu, musíme se oprostit od některých věcí, se u měsíce tady vidíme spojí s lodí Orion, no a pak ten lunární modul, zase je nám asi všem jasné, že pak bude zbytečné už lítat třeba s Orionem časem, až se zalítá Starship a tak dále, nicméně Artemis je začátek, Artemis je pochopitelně začátek celého velkého programu, lunární modul se stoupí na měsíc a jak jsem říkal, 50 metrů, tam budou výtahy, dva dokonce, pro jistotu. Samozřejmě to už se nedá po žebříčku nebo lanem, jak se plánovala v Apollo. Tady je zkouška toho výtahu dokonce. To už všechny tyhle věci probíhají. Jo, by třeba nejsou vidět. No a samozřejmě ve chvíli lunární modul nebude počítat hmotnost v desítkách kilogramů nebo stovkách, ale v desítkách tun, tak se můžeme bavit potom o lunárních městech. Tak to já už tady nebudu, ale dobře. No a pak Artemis 4, 2027. Když už pokrutí medicína a všechno, co se ti porouchá, ti vymění a budeš tady dalších 70 let. Budeme jako tu hlavu v té lahvi, že jo? No. Nebo tě zamrazej a jako toho. Jako... No jasně, no. Ne, už nechte YouTube. Máš vykládat zajímavější věci než moji hlavu. Kolem 2027 oficiálně, neoficiálně víme, že to bude až tak 29 poletí Artemis 4, kdy nejprve raketa Falcon Heavy vynese první dva moduly stanice Gateway, potom Orion vynese třetí modul, ano? Jenom mimochodem, když bychom teď přepli vlastně na NASA, tak tam už začíná být docela provoz kolem toho lunární, kolem Artemis. Takže vrátíme se, můžeme to takhle mít na... Ne, můžeme to mít na... Můžeme mít dobře. Hoří to. No vypadá... To... Ne, to tam je nějaká... Ne, to spíš čoudí nějaká loď kolem toho, ne? No, ten, nevěříš, ten... Orion je ta, ten čtvereček uprostřed. Ten uprostřed, ano, by měl být, ano. To se práší za tou lodí. Aha. A tam víc, ne? Tam vpravo je nějaký člun, vlevo jsou dva čluny, teďka je to vidět, že jo? Vrtulník. No nic, tak se vrátíme k té prezentaci, to jsem tak jenom, že... Tam je to hezké, ale... Říkám, teď tam bohužel dvě hodiny prostě budou v uvozovkách zeblovat kolem Orionu a pak ho zatáhnou dovnitř, takže vlastně to hlavní divadlo, to nejdůležitější, kvůli kterému jsme se sešli při stání, proběhlo na jedničku s hvězdičkou. A teda mimochodem, když my jsme nezmínili, já teda nevím, jestli to víte, ale když to vlastně se rozžaví a dopadne to, a teď vlastně se čeká, jak se bude chovat ten modul, tak jaká je tam teplota třeba teď jako v tuhle chvíli na tom? To už se schladlo, ne? Nedokážu odpovědět, samozřejmě schladlo to, ale jde tam i o ten přenos různých teplot, jak si ty materiály sednou a podobně. Přece jenom je to teplotní šok přistát po tom průletu atmosféru vlastně rozhaveným a být hozený do té vody. To je spíš úkol vlastně pro Jirku, aby to vypočítal fyzik, ne?
Já bych to radši řekl, líp bych to neřekl asi tak. Takže zpátky k prezentaci, přátelé, jestli můžeme ještě velice stručně. V 2027, ale prosím, tam je to jeden obrovský problém se startovací rampou, protože už má být použitá raketa SLS v novější verzi a ta bude vyžadovat novou rampu a ta bude k dispozici nejdřív 29. Takže tam se to bude řešit ještě, kdo ví, jak uvidíme Artemis 4, zahájení budování orbit stanice u měsíce, stanice Gateway, dva moduly vynese Falcon Heavy, třetí modul vynese loď Orion sebou, no a pak se bude stavět Gateway u měsíce, zatím není jasný, z kolika prvků a tak dále. Postupně příští rok má být vybraný druhý lunární modul, takže nejenom SpaceX bude dodávat lunární modul, ale má být další lunární modul. To znamená, že vlastně podobný systém, jak je dnes na Mezinárodní kosmickou stanici, kdy máte soukromé kosmické lodě, které dopravují náklady astronauty, tak budete mít soukromé lunární moduly, které si NASA bude a její partneři půjčovat pro lety na měsíc. No a pak se plánuje prostě, tohle je zásobovací loď Dragon XL od SpaceX, Evropa chystá velký lunární nákladní modul pro dopravu na měsíc, NASA plánuje vozítko, takový americký lunochod, nejprve nehermetizovaný, potom třeba i hermetizovaný. No a všechno má vyvrcholit pak stavbou lunární základny, která ale by neměla být... Můžeme obrázek zpátky? Určitě. Počítaj, že to bude od Toyoty. Zaplatila by dobu toho obrázku. Asi tak. Japonsko zpracovává studii tady tohoto vozidla a velmi usiluje o to, aby právě ono dodalo tady to hermetizované vozidlo, které dovolí třeba několikadenní průzkum na měsíčním povrchu. Korola pro měsíc. Tak. No a pak se plánuje s tím, že stanice Gateway zatím by neměla být trvale osídlená vždy několik týdnů až několik měsíců v roce, s tím, že ta parta těch 4 astronautů v Orionu, kteří tam vždy poletí, tak by měli nejprve 2 a potom všichni 4 vždy přistávat společně na měsíci, odsloužit si směnu na měsíci a vrátit se na Gateway a pak zpátky domů. Tak, konec této prezentace. Tak moc děkujeme. Já si myslím, že naště se už asi na chvíli, jo, ne? Dokonce už já ještě projedu teda v rychlosti, jestli náhodou nejsou. Nevysílá záběry, ale... Zdraví nás Dušan Majer, který vysílal to samé na Kosmonautixu. Zdravím se zpožděním, všechny jsem tu na otočku, tak taky zdravíme. No, Dušan Majer má teďka napilno, že se děje spousta věcí a tak. Však ty to má taky ne, asi. Nestěžuju si, děkuji za obtání. Ale tak je super, že jsme teda udělali malý krůček pro projekt Artemis. A velký kruček pro nás pamětníky, velký krok, jako. Ale to zažijeme asi, no. Já se fakt se dočekáme, se dožiju toho člověka na měsíci. Libor Hranický se ptá ještě na docela zajímavé téma. Stále tam bude určité riziko, co když bude velká sluneční erupce nebo mikrometeority a podobně. Tak, samozřejmě, riziko tam je a bude, tohle to nikdy neodbouráme. Co se týká sluneční erupcí, ano, a dokonce teď na misi Orion nebo na misi Artemis 1 byly zkoušené takové protiradiační vesty vyrobené v Německu, německou agenturu DLR, které by měly chránit astronauty v případě, že dojde k nějaké větší sluneční erupci, takže by si je měli obléci. Takže ty vesty už vlastně teď prošly letovou zkouškou. No ale je otázka, jestli to bude stačit. Samozřejmě, že to taky stačit nemusí. Prostě průzkum vždycky nese určité riziko. S tím prostě nic nenaděláme. Různých malých mikrometeoritů, já bych se jich moc nebál. O těch se vykládá často, ale ta pravděpodobnost zásahu je tak maličká. Myslí ISS, jo? Jako. ISS, díváme se třeba na různé Perseidy a podobně. Vždyť jsou malý kamínky. Ano, je to četný, ale ne jak v obrovský ploše. Uvědomme si to. Ta pravděpodobnost, že by vás něco podobného trefila, stát se může samozřejmě. Náhoda, neštěstí nechodí po lidech, po horách, ale po lidech. Že? Takže to riziko tam prostě vždycky bude. A ti, kdo do těch lodí budou sedat, protože posouvají hranice dál, samozřejmě, že posouvají hranice možného, takže do toho s tím musí jít. No. To prostě k tomu patří. Zdenka Hepnarová napsala, a to jsem rád, že to napsala, jedno jméno Jules Verne. Ten už to vlastně celý napsal dávno. Ano, to byl vlastně jeho knížka Do měsíce, myslím, že se to jmenovalo, že letěli vystřeleni obřím dělem. No a jenom taková zajímavost, on se trefil ve spoustě věcí, že třeba u toho Apolla, že letěli 3 členové posádky, dobře, tady už je máme 4, ale střílel taky z Floridy.
střílel z Floridy, teď se střílí vlastně z východního pobřeží, z Kennedyho kosmického střediska. On posadil svoji kolumpiádu na západní pobřeží do města Tampa Bay v podstatě, že? Takže jako trefil i dokonce místo, jo? Což samozřejmě je to trošku klika, co si bude vykládat, ale byl dobrý. My jsme říkali, že půjdou 50 metrů od té lodi, protože tady Martin Slava píše 50 metrů otazník, snad si nezapomenu vevnitř klíče. 50 metrů výška, 50 jo, metrů takhle. Výška, ale jo. Pozor, kdyby, a kdyby zapomněli, u Apolla třeba to měli vyřešený, u Apolla se dokonce mohlo stát, oni počítali s tím, že by ty dveře, byť to bylo extrémně nepravděpodobný, že by šli ven a ty dveře prostě, nechci říct, že průvanem, že to asi, ne, ale prostě, že by ty dveře se z nějakého důvodu sami od sebe zaklaply, oni zůstali venku uvěznění. I s touhle variantou se tam počítá. Takže ty dveře bylo možné rozmlátit. Oni tam byl snad vedle nich nějaký klíč, který je umožnil otevřít v úvozovkách jak plechovku, jo, jak nějakou pixli a dostat se dovnitř, prostě ty dveře vylomit, už by nešli zavřít, ale zůstali byste ve skafandru, ten skafandr byste si pomocí vlastně kyslíkových komunikačních zařízení napojili na lunární modul a zase odletěli nahoru do mateřské lodi, přežili byste, tečka. Aha. No. Takže i se zapomenutýma klíčema se počítalo. Klíče pod rohoškou. Tak ještě nějaké dotazy? Na základě jakého paragrafu se uzavírá kus mezinárodních vod? To bychom tady museli mít právníka. To asi není tak zase daleko od pobřeží, ne? Prosím vás, tohle to je... To jenom, abych říkal, narážka na to, jak, aby tam nejezdili turisté. Že rozumím tomu, ale je to naprosto běžná praxe. Je to, není to na základě paragrafu, ale je to na základě mezinárodních smluv. Když kterákoliv země potřebuje, včetně Severní Koreje, která vyhlašuje taky třeba zakázané oblasti, když tam testuje svoje rakety, stejně tak může tuhleto oblast vyhlásit, můžou ji vyhlásit Spojené státy, může ji vyhlásit kdokoliv. Je to ne na základě paragrafu, ale je to na základě mezinárodních smluv a ti ostatní to respektují. Tomu se říká námořní právo. Prosím, na moři není bezpráví. To by asi každému mělo být jasné, že se tam nemůže každý dělat, co chce. Ano, jsou to mezinárodní vody, ale pravidla tam jsou. To máte stejné jako s vysílacími frekvencemi, že tam taky nemáte žádné paragrafy a podobně. Máte mezinárodní dohody, máte mezinárodní telekomunikační unii a prostě všichni vědí, že když ty pravidla nebudou dodržovat, tak v tom bude akorát chaos a budou poškozovat sami sebe. Přesně tak. Tak co? Díky za váš úsměv, pánové, jste skvělí, píše. Děkujeme. Marie Novotná. Nejskvělejší je tady Tomáš. No tak jasně. Tak to je chodící encyklopedie. Potom je skvělý Michal, protože bez něho bychom nic neodvysílali. A my máme jenom ty hloupé řeči, které zdržují diskuze. A ty máš malinko chytřejší, ty to máš vystudované. Ano, já jsem malinko chytřejší, ano. Vím, kde je San Diego už. Přátelé, děkujeme strašně moc. Jsi v San Diego, ale vědějí, kde je Kravý hora v Brně, víš? To nebylo zajímavé, myslím, že ne. Půjdeš tam zeptat. Já vám děkuji strašně moc tady za krásné popovídání s pamětníky. Je, Michale, příště to budeme vysílat černobíle, ty sedmi krásky, aby to bylo. Přátelé, tak myslím, že to tak, že nejvyšší čas to ukončit, protože už tlachám o ničem. A ještě dáme jeden, jestli můžeme prostřih, aby jsme ještě se rozloučili s tím, co se pohledem kosmickou loď. Teda tam je hlavně pohled na tu loď jako... No tak teď sedmi krásky z NASA. Tak. Takhle budeme vypadat za těch 20 let, Jirko. Až se mám přistávat. Vpravo je Bill Nelson, administrátor NASA, což je vlastně ředitel NASA, že oni nemají, ale ředitel, oni mají administrátor jako správce. Ten složí červenou Tak. A mimochodem je to profesionální politik a je to jeden z těch politiků, kteří se tenkrát svezli raketoplánem. Je to Bill Nelson, letěl vlastně v lednu roku 86 na Kolumbii a byl to poslední start před tím nešťastným Challengerem. Jo. Takže ten má za sebou, ví, o čem mluví, zná to, má za sebou i služební cestu na oběžnou dráhu. No vidíš. No a vy jste nás dneska sledovali jenom na YouTube kanálu a nezapomeňte, že vy s vámi i na Facebooku Hvězdárny a Planetária Brno. Příště to bude opět živě. A nezapomeň do komentářů dát teda ty koňské ty... Zadky. Ano, doufám, že já to nezapomenu, tak koňské zadky dám do komentářů. A dám to i na sedmikráskový Facebook. No a sledujte nás zase příště. Příště to bude ve standardním čase ve 20.00. Ano, příští neděli ve 20.00 tady budou sedmikrásky. Ještě jednou moc, Tomáš, děkuji, že jste přišel a těšíme se zase někdy. Naopak, děkuji za příležitost, děkuji, že jsme mohli být u toho, u velké, úžasné historické události. A zase u nějaké historické události spolu na viděnou, naslyšenou. Určitě, protože myslím si, že s vámi povídat jako o čem mnoho dílů jsem vykrásil. Těším se. Mějte se, hezký večer. Zatím, naschle.